50, 40, 30, 20, 10. Je další pilotka. Ta se tady bude křičet, nebude mě pítat. Uklízela jsem baráky, chodila jsem se psem a servírka. Najednou cítím jakoby kouř. Tak tady asi farmáři prostě něco tady pálej. A najednou vidím, jak za tím panelem jde takhle dým. A to jsem opravdu myslela, že je konec. Že budu ve zprávách, slečna tady Veronika skončila v poli. Běžný Američan ti řekne, že nechce, aby jeho děti viděli letušáka v sukni a namalovaného. Jak budeš lítat Airbus, tak si ho zamiluješ a nebudeš nic víc chtít. Kapitán se na mě podíval a říká, zase další prázdná kuchyň. No, kdybych věděl, že vy pilotujete, tak bych v životě nenastoupil. Je to vůbec legální, že vy dvě letíte? Nebyl by lepší modeling? A já jsem mu právě říkala, no nebyl, protože ten by byl hodně nudný a to já prostě nejsem. Máme tady další letecký podcast a od mikrofonu zdraví Rosťa. A taky Péťa, nejsme tady sami, je tady s námi velmi zajímavý a exotický host. A když říkáme exotický, tak je to host, který za námi přiletěl až z Havaje a tím hostem je pilotka Veronika Benčová. Díky, že jsi tady. Já moc děkuji za pozvání. Ahoj Verčo, vítáme Ahoj. Tě. Taková otázka na začátek. Normálně lidi lítají na dovolenou třeba na Havaj. Ty jsi přiletěla do České republiky. Můžeš nám to nějak posvětit? Já jsem tady vlastně na dovolené. Tak lítám z Havaje do Čech vlastně za rodinou, protože všechny mám tady. A co vám ještě říct? No to je krásný. To je krásný. Takže vlastně Česká republika na tom není ještě tak špatně, protože někdo sem na dovolenou jezdí, což je fajn zjištění. Víš co, my tady sníme o dovolení na Havaji a ty lítáš na dovolenou do Čech. Není to škoda trošku? No takhle, jako já si myslím, že dál už jsem se odstěhovat nemohla. No než, skoro ne, než na Havaj. Kolik tam jsi časově? To je skoro 12 hodin. 12, takže to je přesně na druhé straně. Ale zase je to dobrý, když právě mluvím s tatínkem nebo s rodinou, že je to o 12, takže když já se probudím, oni jdou do postele a naopak. Když je půlnoc, oni obědvají, takže se to dá docela dobře vychytat. Takže spolu vlastně mluvíme víc, než když jsem byla na Floridě. Takže kořeny máš tady v Čechách kompletně. Kořeny mám tady, narodila jsem se v Praze, vyrostla jsem tady. Přímo tady v Praze. Přímo tady v Praze, v Podolí. A já jsem si našel, jestli je to pravda, na Instagramu. Ty máš teda super Instagram, takže doporučuji. Děkuju moc. Teď tam bylo nějakých skoro 9 000 sledujících, takže doufám, že po vysílání bude aspoň 10. A já jsem si všiml, že nejseš ani moc jako známá tady v české letecké komunitě. A možná to je i tím, že ty jsi začala v roce 2015, jsi měla první solo, jsi tam měla někde vyfoceno, takže teďko letáš nějakých 7 let. Ano, to je správně. A teďko od léta, abych ještě jenom dodal, když jsem říkal pilotka na Havaji, tak létáš od léta přímo pro Havajan na 330. Správně. Byla to asi dlouhá cesta tady. Právě, že hodně dlouhá, no. Já jsem včera, shodou okolností, to je přesně 15 let, 8. října 2007, jsem odletěla do státu jako au pair. Takže s dvěma kufříkama jsem odletěla, protože jsem se chtěla naučit anglicky. Ono to ještě ten příběh vlastně začíná, že jsem se chtěla, já jsem chtěla být doktorka dřív. Takže jsem se hlásila z ekonomky, vlastně z ekonomky jsem se hlásila na medicínu a tam se mnou udělala zkoušky z angličtiny, protože můj druhý jazyk byl němčina. No a tak jako měla jsem nějaký takový ty berlic, měsíční kurzy, naučte se anglicky. Mm-hmm. Po měsíci jsem neuměla skoro nic. Takže tak jako takový ten základ jsem jako znala, ale na to, co mě čekalo, když jsem přeletěla tu velkou louži, to nikdo nemůže prostě mi. Já jsem to nečekala. Já jsem prostě měla sen už od malá, když to člověk vidí v těch filmech a Sám doma a Beverly Hills, tak já jsem prostě se zhlídla v Americe. Nevím proč, prostě to tak bylo a já jsem si pak říkala, že kdy jindy, než vlastně, když jsem se nedostala na vysokou, tak proč neodjet na rok pryč, jako au pair, to byla tenkrát nejjednodušší cesta, jak odjet. A právě jsem jakoby, nikdy jsem nehlídala děti. K tomu se přiznám. Volala jsem kamarádům, aby jakoby můžu se vyfotit s tvým malým a nahrát to tam trochu. Ale dostala jsem tatínek, ten, když jsem mu to oznámila, tak ten z toho nebyl nadšenej.
jakože tak daleko, proč chceš daleko? Ale jenom na rok, tati, já se naučím anglicky, vrátím se a udělám ty zkoušky na tu medicínu. No tak, ten osud je takový, že mě to zaválo až na Havaj. No a ten oper si začínala kde? Ten jsem začínala na Floridě. Já jsem se totiž vždycky říkala, že pokud odjedu do státu, tak buď Kalifornie nebo Florida. Prostě na nějaký takový hezký teplý místo. Je tam teplo, je tam hezký, teplo, hezký. Říkala jsem si, kde bych tak chtěla strávit rok. No a vlastně se mi po mnoha rodin ozvala rodina z Floridy, z trojčaty. Takže jsem se hlídala sem rok trojčata, kterým byl 6. Což teda musím vstoupit ti do toho, protože jakožto matka 6letého syna. Musím říct, že jeden kousek je docela záhul a na to, kolik ti bylo? 20? 20 plus? Bylo 20, zhruba, no. Tak rovnou do trojčat klobouk dolů, velký. A teď si vám to, že já jsem fakt neuměla anglicky. Jako ty základy, jako hi, how are you, my name is Veronica, tak to bych ještě možná zvládla, ale ty každodenní jakoby věci vůbec. Předpokládám, že jste si moc nerozuměli a třeba tak po měsíci, po dvou to šlo? Jak dlouho to trvalo? Takový 3-4 měsíce to trvalo, než ten základ jako začal. Pak už jsem jakoby po tom půl roce začala trošku rozumět a hlavně mě pomohlo ty děti. Ty děti mě začaly, oni měli úkoly, já jsem se s nima taky musela učit. A děcka se učí ty základy. Jsem se s nima učila ty základy a já jsem jim vždycky říkala, učte mě to, ukaž mi to, takže já jsem jim říkala, show me this, what is that, a takový fakt základy a postupně. A chtěla jsem jako mluvit prostě anglicky, takže jsem hodně četla knížky, taky jsem jim nerozuměla, ale prostě člověk musí. S titulkama, že jo, filmy, no už a pomalinku to šlo, že se pak jsem se jeden probudila a říkám, a mě to docela začalo jít a začalo mě to bavit. A s těma dětmi už jsem pak mohla mít jako konverzaci, že mě jako, že to bylo super, no. 20-letá holka z České republiky po miléniu odjede do USA, to znamená, odjíždíš tam na nějaký studentský víza, nebo na co se jede? Já jsem odjela na pracovní vízum. Já jsem dostala vízum Year 1, se to jmenovalo J1, s tím, že jsem měla rok s rodinou, možnost prodloužení o další rok a ještě měsíc na to cestování. Takže já jsem jakoby odjela na pracovní vízum. Rok si strávila jako au pair. Rok jsem strávila au pair. To si předpokládám pak už neprodloužila s trojčatama. Oni chtěli, rodina moc chtěla, abych se to u nich prodloužila, ale já jsem se říkala, že já už se dál neposunu a já bych se zasekla tam, kde jsem byla. A já jsem to nechtěla, takže já jsem se vrátila do Čech s tím, že já už jsem věděla, že tam chci zůstat jako mezinárodní student. Takže jsem se zařídila všechny papíry ve škole, že tam půjdu na univerzitu, že tam začnu studovat. Tak to další tatínek měl infarkt. Já mu vždycky dávám taky jako překvapení. Vždycky říkám, tati, jedu do Ameriky. Ježišmarja, to bude zase něco. Pak, no tak já jsem zase vrátím. No a v tu chvíli vlastně, pak jsem tam přijela znova ten druhý rok jakoby na studentský vízum. Co jsi rozhodla, že tam budeš studovat? Bylo to něco v letectví? Nebylo vůbec. A medicína šla taky stranou? No právě, že medicína tam zůstala v tom, že já když jsem se vyhledala, kolik by mě to stálo, teď když se k tomu podívám a porovnám letectví skoro stejně, ale asi to tak mělo být, že jsem, já jsem se dívala na doktorku a to bylo hodně drahý. A to já jsem si prostě nemohla dovolit, takže jsem se pořád jsem zůstala v té jakoby medicíně a tenkrát začínala velký nový obor biotechnologie. Takže jsem si říkala, jo, tato škola má program biotechnologie, 4 roky, bakalář, takže jsem se přihlásila na biotechnologii a tu jsem tam úspěšně 4 roky dostudovala. A ty jsi jako třeba říkala, že tam jde, že to bude tvoje kariéra v USA v biotechnologii. No, já jsem si myslela, že budu teda... Že zachráním asi... Ty jsi šla asi... prostě do Ameriky za životem. Ne. Asi jo, no. Čistě zatím za tím životem. A získat asi vzdělání, jako ne? Mně se tam líbilo, já už jsem se tam vybudovala jakoby na té Floridě kamarády, zázemí a asi se mi tam prostě líbilo. Ten životní styl se mi líbil. Já si myslím, že ty by si byla dobrý host i do nějakého podcastu o školství a vzdělávání, jo. Ale takový podcast my nejsme. A to zrovna nevím, ale... Že bychom probírali 4 roky v Americe studia, tak nechci říct, jako schrň to, jo, ale schrneme to tím, že jsi uspěla a dostala si diplom. Dostala jsem diplom a já jsem měla sen a to jsem vždycky říkala tatínkovi. Říkám, tati, já se strašně chci vyhodit tu čepičku, jak je v těch filmech.
To byl jeden z mých jako snů, že a táta říkal, dobrý, dodělá školu, vyhodí si čepičku, začne práci, do, jako, to, jako půjde jí to. No tak tatínek přiletěl na vyhození čepičky a to jsem tam pyšně nesla, se mě škola zeptala, že tam jsme měli zahraniční studenty, tak jsem nesla vlajku Čech na té naší vlastně univerzitě, což tam se říká college, ale je to vlastně 4 roky univerzita. Tak to jsem dodělala a vlastně už ke konci studium jsme měli mít jakoby internship, nějakou stáži a to jsem se našla vlastně výzkumný zařízení, který vlastně začalo, ono je velký jakoby v San Diego a oni postavili novej jakoby výzkumnou laboratoř na Floridě v Jupiteru, kde já vlastně 10 minut od toho bydlím. Takže já jsem říkala, super, začnu pracovat 10 minut ode mě a budu tam jezdit na výzkum, jenže mě nedošlo, že v tom výzkumu musí člověk jít dál. Tam musí člověk jít na master, tam musí člověk jít na doktorát a já jsem věděla, že mě to nebaví. Já, jak jsem začala pracovat na výzkumu, tak mě to vůbec nebavilo. A co jsi zkoumala konkrétně? My jsme měli vlastně paměť a Alzheimer research. Máme jakoby nějakou laboratoř, je tam 10 lidí, je nějaký jakoby vlastně vedoucí, zadávám nějaký úkol a vy na tom pracujete. A jednou za týden se sejde ta laboratoř, prezentují se nějaký data, že jo, z těch výzkumů a já jsem tam opravdu pracovala s myšima a stříhala jsem jim hlavičky a tak děláme jakoby... Jsme profíci, že jo, tak jako... Děláme ty, tak na čem jiným, že jo, tak jako myši a... Já bych ráda podotkla, že během natáčení tohoto podcastu nezemřelo žádné zvíře. Ale přiznám se, myši jsem tu jednou měl před 2 lety. Ne. Ale měli hlavičky. Ale oni slyšeli o tobě, tak zmrhli. Ale já jsem pak měla noční můry, že mě honí strašně obrovská krysa. A to jsem měla asi tak 2 měsíce potom, co jsem jako skončila. Říkám, ne, tak to ne. To mu se říká karma, ne? No. Ne, tak ten, jako takhle, ten výzkum je fascinující, ale prostě je tam, když jde člověk do vědeckého výzkumu, tak prostě já jsem věděla, že to nemám v krvi. Že já jsem se pak dívala na svůj jakoby, život a říkám si, můžu já tohle dělat dalších 30-40 let? A ta odpověď jasně byla ne. A v tu chvíli právě už při tom výzkumu jsem milovala cestování. Já jsem do toho byla strašně zapálená, fascinovaná. A kam jsem mohla letět, tak jsem prostě si koupila letenku a třeba na oběd jsem letěla do LA. Asi hodně diváků nebo posluchačů bude zajímat. Při té práci samozřejmě jsem musela mít práci navíc, abych splácela školu a tyhle veškeré náklady. Takže já jsem ve své podstatě jsem tam dělala všecko od hlídání dětí, chození psů, uklízení baráku, abych se vydělala vlastně na školu. Protože tatínek mi řekl, že prostě ty finance na to nemá. Samozřejmě mě podpořil, ale prostě bylo to ta hranice někde jinde, no, v těch státech. A ještě jsem tam vlastně měla štěstí, že jsem se dostala do jedné hezké restaurace, kde jsem pak dělala servírku a tam hodně jako přišel ten příjem potom. Jo, já si myslím, že po 15 minutách tohoto podcastu se naši posluchači velice baví. Jelikož názvu máme letecký podcast, ale zatím jsme tady probrali úplně všechno, jenom nejen z letecký. Ale já věřím, že tohle dojdeme k tomu, dojdeme. Velice důležitá část. Je to život, ale jako někdo začíná v letectví v 16 letech na plachtařině, někdo začíná jako později. A tak se trošku pojďme posunout. Protože pak musel přijít nějaký zlom, kdy se rozhodla, že to není život pro tebe, stříhat hlavy myším. To zní tak, hrozně. No ono to i hrozný je, jako jo. Jako ilustrační záběry žádný dávat nebudeme, jo, k tomu, ale... Tak kde... jeden záběr tě jeden. To, jenom tý laboratoře, tak jeden, ten tam možná dáme. Dobře. No ale kde to potom přišlo? Ty jsi říkala, že jsi měla ráda cestování, ale to má rádo spousta lidí. Určitě. Pro mě byl zlomový rok, podle mě, když jsme jeli s taťkou na dovolenou do Turecka. A to mi bylo 16. A tenkrát, samozřejmě je to před 2001, co bylo dvojčata, tenkrát jsme letěli z Turkish Airlines a letěli jsme Antalya, Praha. A bylo to 737 Boeing. A byli jsme možná kolik, 35 000 feetů nebo stop, jak se tady říká. A já jsem šla na záchod, na toaletu a dveře byly otevřené do kokpitu.
Takže mě, já jsem tam samozřejmě začala koukat, no kapitán se otočil a říkal, jasně, vidím mladou holku, no. Tak 16, vypleskla, vysmátá, tak já jsem jako nakoukla a pro mě, podle mě ten, v tom byl ten zlom, že já jsem z toho byla hrozně unešená a fascinovaná tím. Ten výhled, ty tlačítka, veškerý monitory, já jsem z toho byla fakt unešená. A v tu chvíli tím ten příběh právě nekončí. Se začala dělat řada, pětiletý kluk za mnou, tam že děti ve frontě, tak když se tam dostala ona, tak tam přece se můžeme taky. Tak já jsem říkala, dobrý, tak děkuju moc, že jste se často jako mě nechali tady. A odešla jsem k sedadlu a půl hodiny, než jsme přistávali, tak ke mně přišla letuška. A já jsem jí moc nerozuměla, co mi říkala, ale tatínek tenkrát trošku uměl anglicky a jsem říkala, oni ti říkají, ať si jdeš sednout do kokpitu. Říkám, jako na přistání. A táta, jo, prostě ti říká, běž za ní, běž. Takže veškerý pravidla samozřejmě v té době. Já asi jako... Ale tenkrát musím říct, tenkrát, já jsem lítala, že opravdu to je markantní rozdíl. Tenkrát to bylo v celku normální nebo běžný a možný, že se mohl někdo dostat takhle do kokpitu. Takže já, obzvláště hezká, mladá, krásná. Takže já jsem vlastně poslechla tatínka, protože já si pamatuju větu, on mi řekl, tohle už se ti v životě nepodaří, přistávat k kokpitu. A to je podle mě, já mi na to vzpomínám, že se tomu teďka se tomu smějeme, ale já jsem tam teda šla za letuškou, oni tam sundali a teď já se vždycky směju, když jako létám někam, potřebuju se dostat a dostanu se do kokpitu, protože mají vzáru plno, tak teď tam vidím, jak jsem tam tenkrát v těch 16 vzala tu sedačku, ona je taková rozklápěcí, takže tam jsem si sedla a přistávali jsme fakt v Praze a já jsem tam seděla v tom, a já jsem mlčela. Tak jsem byla úplně z toho nadšená, viděla jsem tu přistávací dráhu a pro mě to bylo, podle mě to byl ten moment, kdy to jako spustilo se. Od té doby si byla nahlodaná, že něco takového je. Že něco takového je, ale samozřejmě v té době jako 16-letá holka, aby začala dělat pilotku tady v Čechách, no tak to asi jako by to by nešlo. Já se zeptám jako bývalá letuška, jestli tě napadlo někdy jít tou cestou té kariéry cabin crew, jako palubní průvodčí? Víš, proč mě to nenapadlo? Protože jak já jsem dělala, mě hrozně mrzí to na lidi, že letušky jsou právě podceňovaný v tom, že oni říkají, no oni nám tam vlastně, oni jsou servírky ve vzduchu a nejsou. A mě to hrozně mrzí na lidech, co ve své podstatě nevidějí ty tréninky, ty všechny ve své podstatě, co vy musíte procházet jako cabin crew, tak jsou neocenění dost. A mě v tu chvíli pak jsem říkala, ne, když už lítat, tak opravdu jako pilotka. Ale tak v těch 16 si asi neměla až tolik porovnání, předpokládám, nechci tě podceňovat. Právě, že neměla, no. Si viděla rovnou, chci sedět, ale chci sedět vepředu v tak tom to kokpitu. Bylo to nahlodání, ale bylo pojďme, to, teď, pojďme to se vrátit zase do toho výzkumáku, protože tam musel přijít nějaký jako větší zlom, že jo? Já jsem tam chodila a třeba ty, když máš jakoby buňky a musíš jim vyměňovat ty buffer a ty media, aby jakoby přežili. Ale přiznám se, že nevím, jo, ale budeme ti věřit. Takže ty tam musíš třeba jít opravdu v neděli v 10 večer a jet tam a bej tam třeba tu hoďku a postarat se o ty buňky a o ten tvůj experiment, který ty jakoby vedeš. A já jsem potom měla rozhovor s tím svým vedoucím, co mi řekl, pokud ty nechceš dál studovat, tak to zabal teďka. Už se tomu nevěnuji. Už se do toho vrazila hrozně moc úsilí, 4 roky, finance. Jdi dělat něco, co tě baví. A já jsem tam tenkrát právě jela v neděli a já jsem říkala, já tohle vlastně dělat nechci. A mě to prostě, já jsem říkala, já začnu, měla jsem nápad, že teda opravdu si půjdu vzít lekci lítání, takže jsem si udělala jakoby nějaký výzkum, co se týče, kde jsou nejbližší letiště, nějaký školy. No a zabukovala jsem si jakoby leteckou lekci s tím, že poprvé, když jsem měla tu lekci, tak jsem věděla, že budu dávat jakoby 2 týdny jim na vědomí, že odcházím. Takže to bylo to, tam už to mělo jakoby docela rychlej spát s tím, že já jsem v 27 se rozhodla, že se zatím půjdu po té první lekci a teď jak k tomu, že jo? Jak se k tomu dostat?
a hlavně jak to financovat. To asi... To jsem chtěl říct, že zrovna si teď splácí studium na škole a teď kde vzít prachy jako na piloťák, to taky není slibnýho. A kde se dává první lekce? Řekni nám a našim posluchačům, kam půjdou, když by chtěli dostat první lekci. Jakoby v Americe. Já jsem si našla malou školu, ta už teďka není. To byla jako malá taková letecká škola, co byla 20 minut cesty ode mě malý letiště. Já nevím, jestli to můžu říct v angličtině Foxtrot 45. North County Airport. A tam jsem vlastně jakoby začala s tím, že potom ten můj instruktor šel do aerolinky a já jsem jakoby si říkala, já, tak to je škoda. A ta škola byla prodaná jiným majitelům. A já jsem pak začala hrát další školu a našla jsem, co můžu to já říct, kde jsem dokončila všechny licence a to se jmenuje Treasure Coast Flight Training. A to bylo 35 minut vlastně ve Stuartu ode mě na Floridě, tak tam jsem si dodělala veškeré licence. No a když to vezmu teď z pohledu třeba těch financí, jo, pro představu, co to pro tebe obnášelo? Bylo to tak, jako, že jsi někde zkrastila jako peníze, no, to... nebo jsi venčila dvakrát tolik, jo, nebo... Ne, já jsem... Nebo to vydělalo tolik jako v tom výzkumu? Ne, ve výzkumu tam peníze vůbec nebyly, to bylo to opravdu... Stejný, asi. To bylo v Americe bych čekala, že budou třeba na tom líp teda věci. Ne, tak tam to není, ale já jsem právě věděla, že se můžu vrátit té servírce, kde vím, že tam jsem si vydělávala dobrý peníze. Takže já jsem vlastně skončila ten výzkum a začala jsem znova teda dělat v restauraci jako servírka s tím, že jsem dělala ranní shifty a pak jsem šla lítat. Takže takhle jsem, jakoby, abych si to mohla splácet a prostě jsem dělala... Vždycky od 10 do 4 a od 5 třeba do 7 do 8, než jako slunce šlo dolů, tak jsem lítala. A pomalinku, tak ono to nebylo. Ono, kdyby ty peníze zase byly, tak bych to měla rychleji, ale tak já myslím, že rok a půl není tak jako hodně. Rok a půl si dělala licenci. Šlo by to i rychleji zvládnout? Záleželo by to na těch financích a na tom, že by si třeba každý den lítala? Šlo by to podle mě, oni jako mají ty ATP Flight School, tak to je, oni vlastně slibují za půl roku, že oni říkají zero to hero, vlastně, že za nějakou sumu vás udělají veškerý licence a instruktora. A já jsem si říkala, že půjdu jakoby tou pomalejší cestou s tím, že já jsem nechtěla se dostat jakoby do dluhu. Takže já jsem si to chtěla jakoby splácet tak, jak jsem šla. No a pak jsem se ještě hlásila na známou školu Embry-Riddle v Daytona Beach. Tam mě teda přijali s tím, že já už jsem ale měla jakoby dodělanýho bakaláře a oni říkali, no a tady to bude ještě třikrát víc a bude vám to trvat ještě třikrát díl. Takže já jsem pak začala hledat jakoby menší ty školy a takhle jsem skončila v tom Treasure Coast Flight Training. Jsi myslela jako školu, leteckou školu? Jako no, že, no jakože jako abych měla... To jakoby letecký vzdělání, jo. Protože tenkrát já jsem si myslela, že to potřebuju, abych se stala pilotka, takže to budu muset potřebovat. A ono to byl takový omyl, že já jsem vlastně věděla, že pak už mě vyvedli z omylu s tím, že já ty licence vlastně, vzdělání už mám, že potřebuji jenom licence na to, abych začala lítat. Potřebuješ licenci hodiny. No. To je jediné, co potřebuješ. A mě teďka jenom na tom zaujalo, myslíš, že v Americe pilot potřebuje mít jako vysokou školu? Ne. Potřebuješ mít jenom střední a následně teda pilotní licenci. No. Spoustu peněz teda k tomu. A spoustu peněz. Když ale budeš úspěšná, jak se ti vrátí zase. Přesně všechno. Tak. Takhle to nesmí člověk brát, protože jinak by byl každý člověk, by se řekl, je, to stojí hrozně moc a k tomu se jako nedostanu. A samozřejmě, já když jsem to oznámila doma v těch 27, tak to byl docela poprásk. To tati, další infarkt, ale taťka to bral podle mě i z toho, že se bál. Co si to zase ta holka vymyslela? Tak první odjede do Ameriky, pak si vymyslí biotechnologii, konečně už má práci a má jakoby stále příjem a teď se chce stát pilotkou. Ty to všechno zahodí a začne znovu. A teď se zatím dí, jako teď to říkej těm lidem, a prosazuj si to za tím svým snem, co jako si jako vysníš, tak jdi si za tím. Já jsem měla hodně lidí, co mi jako by řekl, ne, to nedělej, seš jako to ne. A teď jako žena, tak si umíš představit, jaký to je. Můžu ještě do toho střihnout, možná někam mezi.
Jenom jestli by si mohla, jestli tě to jako neurazí, ta otázka, kolik taková licence třeba stojí, abychom přiblížili vůbec, jako, protože víme, že teda tady, jako pokud mluví český pilot, tak mluvíme v nějakých milionech, milion a kousek klidně, je to podobná částka? Je to podobný, no. Určitě jsem do toho dala takových 65 tisíc dolarů. A ty si třeba takže vůbec nepřemýšlela, že by si udělala ten piloták v Evropě třeba? Ne. Ne. To mě nenapadlo. Tak já už jsem tam tím, že jsem tam byla, měla jsem tam povolení legální bydlet a už jsem se tam vybudovala takový to svoje zázemí, takže mě to jako ne to. A potom jsem samozřejmě měla známý, co dělají v Evropě a to lítání jiný tady. Ty mě od toho právě odrazovali, že piloti ve státech se mají trochu líp. Jo, to nemůžu teda posoudit. Teda, takhle, tak já to nemůžu posoudit z té druhé strany. Abych neurazila právě tady, jakože piloty v Evropě, to ne, ale je to asi jiný. Každý má asi svoje, jako já chápu, že máš prostě piloty bázovaný tady v Praze, máš piloty, který odejdou lítat někam dálkovky, že, ať už prostě do Emirátů, a pak máš ty, která si bude prostě domov na druhé straně planety, tak jasně, každý to má jako po svým. Ale teďko ještě trošku jinak, jo. Ty když jsi šla do té školy, než jsi vlastně začala, měla jsi třeba vůbec nějaký kontakty v tom letectví, protože často to začíná tak, že ty lidi v tom letectví někoho znají a třeba vědí, že chtějí jít lítat pro nějakou aerolinku, třeba už se jako domlouvají, jo, že ví, že prostě za rok a půl prostě budeme nabírat, budeme potřebovat 150 nových pilotů, tak už jsi třeba jako domluvená, že prostě tam se přihlásíš, víš, a že ta investice jako do toho, že si uděláš licenci a nevíš kam jdeš, že je extrémně riziková, se dá říct. To je teď, že jak to poslouchám, jak říkáš, tak určitě, ale já v tu chvíli jsem věděla, že to je to, co chci dělat. Po té první lekci, kdy my jsme se ve své podstatě v té 152 postavili na tu dráhu a ten instruktor mi řekl, tak já ti budu asistovat, ale ty budeš jako ta, co zlítá. A já jsem věděla přesně v ten moment, když já jsem zatáhla a my jsme se vznesli, takže to je to, co chci dělat. Takže pro mě to bylo jako ten jako zlom, že po té první lekci jsem věděla, že se za tím půjdu. A v tom letectví jsem, jak jsi se právě ptal, neměla jsem nikoho, ale byla jsem v tom letectví zahrnutá tím, že právě, že jsem byla ten fragment flyer. Právě ten nadšenec, protože já jsem ve svý podstatě, když jsem byla v tom výzkumu, tak když jsem měla možnost, tak jsem někam letěla. Takže třeba nevím, plácnu, do toho LA jsem jela, abych si nalítala jenom míle, abych měla jako ten status s tou aerolinkou. Mě to prostě to lítání tak fascinovalo a mě to hrozně bavilo. A hlavně jsem chtěla třeba letět do Čech, takže jsem se snažila vždycky. Já jsem letěla z Floridy do Dallasu, Dallasu Londýn a pak do Prahy. A tatínek se mě ptala, prosím tě, a neměla bys to lepší jako letět rovnou z Miami třeba Frankfurt a Frankfurt právě říkám, ne tati, je to omílý, já potřebuji ten status, abych si to nalítala. A která aerolinka byla ta, který si takhle jako přidávala ty míle? Tak to byl American Airlines, tak s těma jsem One World Alliance, tak to jsem hodně lítala s nima. A když pak, tak ty asi prostě víš, když už s nima pak lítáš, tak si vybuduješ nějaký status a už se ti lítá trochu lépe. Já teda se přiznám, já žádný status nemám. Já mám trošku jiný letenky občas, ale jsou taky velice, ale velice kvalitní. Víš co, ono je to takový hezký, že právě, že lidi si myslí, že to je zase hodně financí. Ale je to o tom, že třeba já jsem si koupila levnou letenku, já jsem našla ten nejlevnější lety a tím postupně jsem se k tomu vypracovala a pak, jak ten člověk ten status má, tak už tě upgradujou, tak už tě to dávají a nemusíš ani platit ty drahé letenky. Což jsme krásně dali návod našim posluchačům. Létejte. Ano. Tak a ono to jednou přinese to. A sbírejte míle přesně hlavně. Tak, to, a hlavně, to ovoce. Se nebojí ty lidi. Já strašně chci inspirovat proto, ať každá kultura je nějaká a mě to strašně obohacuje právě lítat po světě a asi to řeknu blbě, ale connect people. Víš co, mně to přijde, že já když třeba dělám pilotku, tak já se neberu jako jenom, že jsem pilotka, ale já vlastně by ty lidi jakoby dávám dohromady. Pro mě, já když jsem plno letů, co jsem létala o Vánocích, a když vyjde ten pilot s tou posádkou ven a teď ty lidi tam čekají s těma billboardama na tu svoji rodinu, tak pro mě to bylo hrozně jako uspokojující.
Tak ty, Peťu, víš, jak je to hrozně hezký. Je to v tu chvíli, to člověk nechce třeba na ty Vánoce, ale pak, když už je s tou posádkou, tak se to hrozně užívá a pak tam vidí tu rodinu a já si vždycky říkám, já jsem ten, kdo vlastně jakoby doručuješ štěstí. Kdo vám přivezl bezpečně vlastně ty, na které čekáte, se kterými chcete strávit ty Vánoce. To je jak z reklamy nějaký. Je to z reklamy, ale mě napadá ta opačná stránka toho příběhu, že si pamatuju, že když lítali třeba zaměstnanci aerolinek na standby letenky, tak si pamatuju na příběhy, kdy právě ty lety na Vánoce byly úplně plné a ty chudáci zaměstnanci zůstávali v těch gatech a nemohli odletět a my jsme vlastně byli ti špatní. Takže ne vždycky. To je jenom... A ta mince má dvě strany. Ale rozumím, se zavřel v kokpitu, víš? Jasný, rozumím, co jsi chtěla říct. Je to hezký se na to takhle dívat. A mě proto, asi nikdy nenapadlo. Proto právě já tě obdivuju, že se to dělala. Protože, jak ty říkáš, my zavřeme ty dveře. Ale já třeba, jak jsem v tom letectví vlastně už jakoby v tom dopravním letectví teďka těch 5 let, tak já mám hrozně moc kamarádek, dobrých kamarádek, letušky. A já vždycky jsem je litovala, že třeba když byl nějaký pasažer, který měl problém a kapitán říkal, no, my zavřeme ty dveře. A mě bylo líto vlastně těch mých kamarádek, co já vím, že s těma musíte pracovat, s těma jakoby pasažerama, který nejsou, tak možná... No zase já vím, že vy musíte jako pracovat se všem tím zařízením. To bych úplně já nechtěla. Ale zvládla bys to. Tak u nás si zatím nikdo nestěžoval. My si tady taky vždycky zavřeme dveře, aby nám se nelezli cestující. Ale pojďme skočit trošku dál. No určitě. Jaký to byl rok? Já jsem viděl, rok 2015 měla první solo. Mm-hmm. A to byl první solo, jakože už jsi byla někde zaměstnaná, nebo to bylo první solo potom, co jsi měla licenci? První solo, potom vlastně, ty když oni tě, instruktor tě odepíše, že už jsi jakoby bezpečný s tím, že jako lítáš sám. A většinou to trvá nějakých 15-20 hodin, záleží na studentovi. A to jsem právě letěla poprvé sama. Takže to je to první solo, to bylo 2015, myslím, že to byl 6. leden. To nevím, je to na Instagramu, tam seš, tak mrkneme potom. To mám narozeniny, tak se k tomu přikláním, to je určitě, to byl dobrý den podle mě. Dobrý datum. No, pak tam jsou takový zážitky potom, že jo, takže když člověk studuje a má toho hodně a je to takový, ty hodiny jakoby nabírat se je to náročný. Není to jako, že se člověk probere a řekne si, jo, tak já si udělám pilotní průkaz a za 2 měsíce ho mám. To hodně si myslím, že lidi zkresluje, že teď už vidí nějakou finální produkt a nevidí, že to je takový těch 7 let. Je to maraton. Je to maraton. Já si myslím, že možná teď lidi očekávají, že budeme trochu srovnávat to, co je třeba v Evropě a ve Státech, ale já vás tady zklamu, protože já nemám piloťák a já neznám ty detaily v rámci tréninku a výcviku a předpokládám... Pardon. Je to pravda. Z režie nás informovali, že je to pravda. Nelžeme tady. Nemá Jiřina piloťák, jsi chtěla připomenout. Ale nejezdí. Okay. Jo, tak. To je hezká vsuvka. Počkej, doufám, že tam bude. Jo, určitě. Kulturní božka. Já jsem chtěl dát jednu kameru, aby viděla na všechny, na Jiřinu a Jiřina odmítla. Hlavně si chtěl dát slovo Jiřině, což teď se stalo, tak doufám. Ale nemám mikrofon, to taky musím napravit všechno. Vrátím se k tomu. Že já nemůžu tady po tobě chtít srovnání. Nevím, jestli ty máš nějaké srovnání s Evropou v rámci výcviku nebo v rámci pilotního průkazu. Protože jako chtít po tobě, aby si srovnávala něco, čím si neprošla, je asi dost náročné. No takže... to je. Já teďka jsem teda měla možnost, já děkuju moc jednomu kamarádovi, který vlastně si dělá, už má všechny licence, Martin Černák, a ten mě vlastně vzal lítat, s tím, že já jsem se cítila jako Alenka v říši divů. Jako některé věci tam jsou stejné, co se týče letadla, tyhle ty věci, ale třeba jazyku. Já si myslím, že v češtině by to byl pro mě problém. Víš, jako já to nemůžu, jakoby, a ten proces je trošku prostě stavěný jinak. On mi teďka říkal, že jde jakoby do Smart Wings a má 250 hodin. A pro mě to je úplně nepochopitelný, protože pro nás vlastně dopravní piloti musí mít 1500 hodin odlítaných.
buď jako instruktor, nebo jako ve své podstatě jdeš na menší aerolinku, která lítá, k tomu se dostaneme, na Havaji, jak jsem lítala pro tom Okulele Airlines, tak nějak si musíš těch 1500 hodin nalítat. Než jdeš do velké aerolinky. Mm-hmm. A to je jako daný v celých jako Spojených státech, mm-hmm, nebo každá aerolinka? To je vlastně jakoby FAA, Federal Aviation Administration, tak to je prostě jejich pravidlo, kde podmínka, kde to je. Teď už se začalo dělat, že to snížili na 1000, pokud máš leteckou 4 roky letecké školy. Yes. Takže se to dá, jakoby, oni tomu říkají restricted ATP, tak se to dá snížit na 1000, ale stejně to prostě hodně hodin. A já když si vezmu 250 hodin, co jsem vydělal, tak teď je to jako taková ta perspektiva, že já jsem mu třeba říkala, já se s tebou nebojím, já mám jenom strach. Já bych někdy chtěl strašně moc srovnat, ale potřeba bych, aby tady seděl z každého regionu jeden pilot. Že já se zeptám na otázku a ty mi prostě odpovíš to, co víš z Ameriky. No, to, co znám. Přesně tak. Což je jako škoda, ale já jsem jenom tím chtěl poukázat, aby lidi se když tak nebali, že až tady někdy třeba budeš příště, tak něco vymyslíme a můžeme udělat větší tady sled a můžeme se bavit třeba o výcviku, jaký prostě jsou rozdíly, když dělá člověk piloťák tady v Evropě a třeba v Americe. Věřím, že to může pomoct spoustě lidí. Mě třeba mrzí, já doteď to nechápu, tohleto, ale to je jenom můj názor, že pilot v Americe, který má vlastně licence, prošel těma výcvikama, už lítá dopravní pro jakoukoliv společnost, tak může letět z Ameriky do Evropy. Což se týče Londýn, Paříž, Madrid, jakýkoliv letiště. Ale já, kdybych chtěla lítat tady v Evropě, tak já odsaď nemůžu lítat. Ale z Evropy do Ameriky taky můžu lítat. Takže je to takový, že mě to šokuje, že neudělali nějakou jakoby jednu, že to je... Politika, jak FAA, EASA, to jsou ty regulace, to jsou ty restrikce, kde každý si brání ten svůj jako rybníček a když někdo vymyslí něco, tak ten druhý vymyslí ještě něco jiného nad tím. Že? Takže asi, aby jsme to ještě trošku ujasnili, možná posluchačům, ty, kdyby si teďka se svojí licencí se chtěla angažovat tady třeba v rámci našeho českého rybníčku. Evropy, dejme tomu. Tak můžeš? Nemůžu. Bych si musela udělat konverzi na evropské licence a to bych musela do toho vložit dalších, myslím, co jsem si tak jako vyhledávala, nějakých 20 000 euro a dalších 13 zkoušek. Takže pro mě... Jako, je to takový jako nemyslitelný. A teď hlavně, když už jako mám našlápnou kariéru tam, tak... Ono na druhou stranu má to i smysl z pohledu třeba té aerolinky, že když si vezmeš, že si takhle zavřeš ty svoje rybníčky, i když jako Evropa, Amerika, to jsou obrovský rybníky, to jsou oceány. Ale teď si vem, kdyby ty piloti měli uznávaný vlastně piloťáky všude, tak ti můžou strašně rychle fluktuovat, prostě po světě. Víš, jako, že takhle ty si jako zavřeš, když v Americe máš americký plat, pak přemýšlíš o tom, že musíš investovat, když chceš lítat někde jinde, že jo? A to samé jako v Evropě. Já to zase malinko posunu, teď potřebuješ nalítat těch 1500 hodin. No. Co budeš dělat? Co jsi dělala? No, a kdo tě veme? No, takhle, doděláš si teda licence s tím, že většina lidí jde na instruktora, na leteckého instruktora, s tím, že si nalítává, že učí z té pravé strany ty piloty lítat. Že to už se tím dokáže počítat. To už se počítá do těch 1500 hodin. S tím, že jsou možnosti, kterou mě se naskytla, já jsem za ní hrozně moc vděčná, že jsou společnosti, třeba je Cape Air, nevím, jestli jsi slyšel, co lítá jakoby menší letadla, jakoby King Air, Caravan, PC-12 a tyhle ty letadla, které vlastně jsou pod administrativou té aerolinky menší, 135 se to jmenuje, ta administrativa, a pod ní vlastně můžeš lítat jakoby buď jakoby kopilot nebo kapitán a to se počítá těch 1500 hodin. A to mě právě přivedlo na Havaj, no. Ty jsi létala pro Mokulele. Já jsem slyšela poprvé... A ty jsi to řekl hezky. Já jsem slyšela poprvé v životě, teda. Se přiznám. A musela jsem taky přiznám. Vůbec jako zagooglit, abych zní to krásně, mi jasný ukulele, ale... Ale Peťa, ale jako nebylo by to divný, kdyby my jsme tady dva znali Mokulele. Jako. No tak u tebe by to divný nebylo, u mě by třeba až tak nebylo překvapivý, že jsem musela zagooglit. Já ti řeknu, že poprvé, když mě to
kamarád vlastně oznámil, že tam nabírají piloty a že tam nabírají z 300 hodinama bylo minimum a já už jsem tenkrát vyučovala jako letecký instruktor na té Floridě a měla jsem nějakých 600 hodin, tak mě to hrozně lákalo v tom, že si říkám, dobrý, tak to bude zase další zkušenost, bude to malá aerolinka, jakoby v posádce, takže nebudu tam sama a co si budeme nalhávat, mě ta Havaj hrozně nadchla. Já když jsem tam poprvé letěla, tak možná to je ta dálka, nebo ta kultura, ale tam je prostě nějaká energie, kterou já jsem se tam, jak říká tatínek, ztotožnila, no. Mně přišlo, že tam patřím od chvíle, kdy jsem tam přestála. No, asi musíme taky podotknout, že Havaj sice spadá pod Ameriku, ale je to úplně jiný úplně, svět. Jako. Úplně. To je Pacifik a to je jako když letíš přesně na Tahiti, na Fidži. A tam já jsem byl. A já taky. Už je tam já jsem nebyl. A my tam lítáme. My to víme. Papete, Honolulu Papete. Já jsem si myslela, že nás to bude spojovat, tato destinace, ale to překvapená jsem zrovna u tebe, že ještě ne. Ale takže to ale jako není to prostě ta čistá Amerika, je to ještě nějaká nadstavba toho. Určitě. Já jenom přeruším, abych posluchači teda, protože mě hodně lidí to komolí. A vy jste to řekli hrozně hezky, mokulele. A ono to má význam. A v havajském jazyce to je moku jsou ostrovy a lele je jakoby skákání. Takže takové jakoby skákání island hopper, skákání po ostrovech. Protože lítají mokulele jenom v rámci těch havajských ostrovů nikam dál. No, jako na takový hodně zajímavý jako ostrovy, kde normální dopravní letadlo vám nepřistane. Takže proto já jsem tam měla takové zkušenosti, které já bych to nevyměnila za milion. To je prostě, tam to bylo něco tak nádherného, že já jsem nechtěla tam odejít z Havaje. Já jsem vždycky právě věděla, že se tam vrátím. Ale ty jsi tam šla s tím, že nalítáš těch 1500 hodin a zkusíš to někam dál, nebo jsi tam šla a vlastně si zase jako nevěděla, co bude dál? Takhle, já jsem tam šla s tím, že jsem myslela, že tam zůstanu. Ale já jsem věděla, že z Mokulele se nemůžu dostat do Hawaiian Airlines. To jsem věděla určitě, protože tam oni požadují zkušenost právě, že zase to je další část té FAA, co má část 121 a to jsou přímo velké aerolinky. A jsou aerolinky v regionální aerolinky, které lítají po Americe a ty vlastně si nalítáváš ty hodiny. Takže když už máš těch 1500 hodin, tak ta regionální aerolinka tě přijme s tím, že u nich pro některý lidi je to, že tam chtějí zůstat, že je to baví. Pro některý lidi je to takový ten nástavec na něco většího. Většinou ty lidi odejdou k větším aerolinkám, což jsou 4 jakoby legacy airlines v Americe, Delta, United, American a Hawaiian. Takže já jsem věděla, že s Mokulele nemůžu udělat ten skok do toho Hawaiian. A já, když už jsem tam právě bydlela, tak já, když jsem dosáhla těch 1500 hodin, já jsem nechtěla odjet. Já, když jsem se stala kapitánkou, pak mi nabídli pozici assistant chief pilot v Honolulu, takže jsem tam vlastně jakoby byla šéfová v Honolulu, těm 60 pilotům, co jsme měli, tak mě to hrozně bavilo. A já jsem říkala, tak já vlastně nemám jakoby kam spěchat, ještě zatím jsem docela jakoby, začala jsem později, ale pořád mám ten čas si jakoby nalítat, jako mě to neuvšednilo. Já jsem vždycky milovala tu práci, já jsem se hrozně těšila na ty lety po těch ostrovech a i když jsem lítala tisíce, já mám vlastně skoro 2000 hodin mezi ostrovama, tak mě to prostě se neomrzelo. A já jsem právě viděla ten velký ocas vždycky té 330-ky a já jsem si říkala, že tam se prostě vrátím. U toho, když si povídáme o Mokulele Airlines, napadá, ty jsi říkala zhruba 60 pilotů. Kolik mají letadel? Tenkrát měli 16 letadel. Já jsem teda našla teďka 11, což jenom asi tak někde zhruba teda možná nějaký takovýhle nevelký příliš číslo a pořád větší než některé aerolinky. To je obrovská fotila. Ale přesně tak. A když si vyprávila o tom životě vlastně, že jsi teda lítala s nima, kde třeba pilotka Mokulele Airlines bydlí nebo žije? Tak já jsem bydlela na vlastně části ostrova, ne ve Waikiki, jak si každý myslí, že všichni žijou na Waikiki, tak já jsem bydlela vlastně 20 minut přes hory
na části město Kailua, což je část ostrova, kde mě se prostě zalíbilo a tam jsem se našla pod nájem. S tím, že jsem dojížděla pro vlastně místní jet 20 minut je hrozná dálka. A pro mě tím, jak jsem bydlela na Floridě a tam jsem jezdila třeba 40 minut do školy, nebo jak jsem tam dělala tu leteckou instruktorku, tak pro mě to nebylo 20 minut, tak si se nedal. Ta za 20 minut jsem na letišti, tak pro místní je to asi, víš, jak teď asi byl na Tahiti. Tak ty místní to berou, že co je nad 10 minut je daleko. Přitom je to docela takový zábavný, že to je ostrov. Takže ho člověk za hodinu objede, ale takže tam jsem se jakoby umístila a mě fascinuje ten život tam. Mě to tam hrozně baví, ta polynéská kultura, tam je nějaká energie a asi jak já jsem se tam zhlídla, no. Tak proto se říká Havaj, že? No, je to na Havaj, no. To je jak na Havaj. To jsme neřekli na začátku, že to dneska bude Havaj. Dneska je to Havaj. Natáčení bude teda pěkná Havaj. Ale jako ještě další vsuvka pro všechny letecký nadšence, jo. Když se řekne Havaj a pizza Havaj, má to něco společného s Havají, nebo jsme si to jenom tady vymysleli? Všichni to strašně řeší. Já si myslím, že asi nemá, protože oni to tam taky, tam je opravdu ananas populární. Tam jsou ty Dole, ty manufaktury, tam mají prostě na ananas, tam se jim daří. A já jsem v životě neměla nejlepší ananas, co jsem měla na Havaji. Opravdu to je takhle velký, nádherný, prostě žlutý ananas. Ale nebyl na pice. Nebyl na pice. Ale oni najdeš to tam, protože oni to tam používají jakoby ingredience jakoby k vaření. No, mají tam jakoby grilovaný ananas a já jsem zvyklá říkat pineapple, že jo, takže... Když tam něco jako, chybí, dej tam ananas. No, oni to třeba hodně dělají k praseti. Oni mají jakoby, ne, že dají listy těch banánovníků pod zem, s tím, že ve svý podstatě tam jakoby k tomu vepřovýmu dávají ananas právě. To tam asi ta paleta chuťová nějak asi to sladko. Když ananas jsme podcenili, jsme mohli vzít aspoň nějaký splechovky. A pojďme ještě k tomu Mokulele. To byla Cessna Caravan. Mm-hmm. Cessna Caravan. A jaký je to letadlo, kdybys ho mohla popsat našim posluchačům? Můžu ti říct, ukážeme, samozřejmě, piloti znají, ale... Určitě. Ostatní. Pro mě to bylo nejlepší letadlo, co jsem kdy letěla. A to můžu říct, že teďka, když dopravní to srovnám, tak pojďme si říct, že teď jsem jakoby, já se nazývám takovej ten počítačovej monitoring, jako computer manager, s tím, že to letadlo moc nelítám. Ale ten Caravan opravdu jsem lítala. A ten my jsme měli jakoby vizuálně... Počasí je tam hezký na Havaji, většinou 90% dní v roce a opravdu se lítá hrozně hezky. Oni tomu říkají taková jakoby sesnička na steroidách, jakože to je takový prostě hezký letadlo, strašně hezky se lítá. Pro kolik to tak jako bylo lidí? My jsme měli konfiguraci pro 10. Pro 10 lidí. Pro 10. A já si dokážu představit, že s tou Cessnou ty si musela zažít hodně. A co se týče, když říkáš, jako, že to je letadlo na lítání, tak předpokládám, že tam i člověka naučí ten ostrov, to podnebí, to počasí, vítr a podobně. Je to tak, že po těch, kolik si říká, 2000 hodin, že za těch 2000 hodin si musela nastřádat tak kolik? 500 tisíc přistání možná. No, hodně. Já už jsem to pak jako nepočítala. To už potom člověk jako jede celý den a každý den pětkrát v týdnu, tak už to nepočítá. No, ale že tam já už bych se musela asi podívat do toho svýho zápisníčku, kde kolik přistání na tý Havaji mám, ale... Že málo kde na světě se naučíš asi tak dobře lítat jako na těch ostrovech, kde prostě máš tyhle možnosti. A my jsme měli, tam jsou vlastně odlehlý letiště, kde mají krátkou přistávací dráhu a ty větry tam třeba nemáš ani jakoby počasí, že si můžeš, piloti asi budou vědět, že se poslechneš si počasí, jak tam fouká tohleto. My jsme přistávali na přistávací dráze, kde tam není nic. Tam se díváš na vlny a odhaduješ vítr jako podle vln. To jsem byl taky právě překvapený, že když jsme letěli na Bora Bora, tak jsme tam měli mezizastávku na Hua Hine, ostrově a tam přesně jsme se ptali pilotů, jak je tam počasí a oni řekli, já nevím.
Jo, a no. To byla to já nevím, 20 minut let, protože tam nemáš jako meteostanici nic a nemáš vlastně, odkud ti ty informace jdou, tak pak letíš. A stalo se ti někdy, že jsi prostě letěla a překvapilo ti třeba počasí v tomhle? Překvapilo. A to mě jednou teda jsem si říkala, to jsme neměli nalítávat. Takhle tam mraky klesaly hodně a ty máš vlastně nějaký bod, kdy se můžeš rozhodnout, kdy buď pokračuješ ten nálet nebo ne. A my jsme to jako tím, jak jsem už měla zkušenosti, tak jsem věděla přibližně, kde to letiště je, ale ještě jsme nebyli v tom bodu jako rozhodnutí a já už jsem to jako viděla a pak už jsme si říkali s tím, to už jsem byla kapitánka, říkám, dobrý, hele, tamhle je letiště, to ještě tam doletíme. Teď Rostě, no, tak ty pasažeři, nevím, co si tam mysleli. No, takhle nějak začínají investigation. Já teda jsem jako lektorka kurzu letání bez strachu, tak v tuhle chvíli doporučuji, aby třeba si odešli posluchači na záchod. A... ne, takhle, všecko bylo bezpečný. Já bych v životě, pro mě bezpečnost je číslo jedna. Tam přesto jako vlak nejede. Ale asi jak je to ten jako lidský faktor, že víš, jak ty limity se posunout. Já bych v životě jakoby neporušila nějakou jakoby limitaci nebo co se týče tohohle, ale viděli jsme teda to letiště, to městečko, bylo to na Maui, tam je krátká vlastně runway 2700 feetů a hodně tam fouká. A to se změnilo, strašně rychle se změnilo počasí, že jsme se dostali k tomu bodu a já tu runway viděla, nebo tu přistávací dráhu. A ten můj kopilot jí neviděl. Říkám, jo, dobrý, hele, teď už vím, jak jako nalítnout, takže jsme nalítávali. No a pak já jí ztratila a ten kopilot mi říkal, že jí má. Tak jsme tak jako, on říká, tak to mám vzít a říkám, hele, tak ještě počkej, já vím, kde to je. A teď ty mraky prostě klesaly a to bylo taky nepříjemný v tom, že my jsme se jakoby domlouvali, ty to máš, já to mám. Dobře, máme to oba. Ale nakonec teď to nemá nikdo. Ne, to se nestalo ani jednou, ale bylo to, že fakt ty mraky klesaly hodně rychle a to jsme nečekali s tím, že pak už jako nalítáváš nad městem a nechceš, ty víš, že tam je nějaký jakoby překážka nebo terén. Takže pak jsme jakoby, já jsem viděla tu runway nebo tu přistávací dráhu a v pořádku jsme přistáli a pak jsme si oba jakoby shodli, že možná bezpečnější by bylo jakoby go around a přepojit ten, jakoby přerušit ten nálet, ale zkušenost. Vynucené přistání. Ne, vynucené přistání to nebylo, tam to bylo všecko bezpečný. Mně napadá, když jsme se bavili o tom, že jsou to takový vlastně přistání, vzlety vlastně v rámci těch havajských ostrovů, jak vypadá typický třeba den nebo ten plán denní pilotky nebo vůbec posádky vlastně? Tak my jsme neměli letušky, takže to byl jenom vlastně kapitán, kopilot nebo first officer, s tím, že první linka začala v 5:30 ráno, takže hodinu předtím tam člověk musel být, druhá linka začínala v 6 ráno, takže v 5 ráno tam musel, já jsem ranní člověk, takže ráno jsem se, takhle, nebyla jsem, ale stala jsem se na Havaji ranním člověkem, protože mě bavilo to, že já jsem tam ráno přišla, udělali jsme nějaký, podívali jsme se na počasí, že jo, udělali jsme si věci, které jsme potřebovali a odlítali jsme se třeba z Honolulu na Molokai, což je další ostrov, to trvá takovou půl hodinku tam, pak z Molokai na Maui, což je další jakoby 30 minut a teď jakoby skáčeš buď ten řetězec po těch ostrovech a pak ho letíš zpátky. A nebo máš mezi tím jakoby krátkou, že skočíš z Molokají na Maui a zpátky na Molokají a zase na Maui a takhle to jde dál, s tím, že já jsem třeba byla v jednu odpoledne hotová. A proto jsem to měla ráda s tím, že jsem měla celý odpoledne pro sebe. Takže jsem šla třeba na horský túry, k oceánu s kamarádama a mě to hrozně právě bavilo, že jsem měla to odpoledne jsem měla prostě volný. Mně to jako přišlo, jako kdyby si popisovala příměstský autobus z Kladna do Prahy. Jako. Jo, je to jako dosti podobný, Rostio, ale ty jsi zmínila, že jste neměli posádku, že jste neměli letušky. Co těch 10 teda tam pasažérů? Tuším, že u vás, nebo ne u vás, ale u Mokulele Airlines na jejich webových stránkách jsem našla takový vlastně slogan, že každé místo je first class. Je to u nich? Je to pravda tím, že ten karavan má docela velký okénka s tím, že každý pasažer má vlastně okno.
Takže je to... Je tam jenom sedačka, okna, je tam, uličky zároveň. Nikdo se nehádá, nikdo se nehádá. Jasný, a užívá si každý stejně leto. Uh-huh. Ale co těchto 10 pasažérů, teda i když ty krátké lety, to znamená nebyla letuška, nikdo jim ale musel říct, co mají dělat v případě, když... No, tak to byly právě ty piloti a z toho já jsem měla tenkrát největší strach, když jsem začala... Já jsem se musela vždycky otočit a říct jim tam ten safety briefing. A mě to hrozně ze začátku vadilo. To jako než jsem se to naučila jakoby trošku s vtipem, protože on člověk jako nemůže jim říkat všechno pořád to samý do kolečka, takže já jim třeba říkala, když máš jakoby ty kartičky na safety briefing, tak jsem říkala, it's nice light reading while we're taxiing. Takže když jakoby, jako než najedeme na tu dráhu, tak ať se to přečtou, ať se podívají. A jako in unlikely event of emergency and water landing, there's a vest. Takže jsem jim to tam musela popsat a dělá to teda ten pilot. A bylo dobrý to, že když jsem byla pak kapitánkou, což mě dělali kapitáni a neměla jsem to ráda, že jsem to vždycky musela dělat já, jakoby first officer, ten kopilot, tak já jsem to pak dělala těm kopilotům taky. Tak ty máš ten safety briefing. Takže vždycky to dělají. Vždycky to dělají. Většinou, jo. Nechtěla jsem, občas mě to nevadilo říct, ale já už jsem z toho pak vypadla z toho tréninku, takže jsem to nechala na nich, ať se to taky vyzkoušej. Tak ono, když jsi říkala ty přískoky po těch ostrovech, tak to muselo opakovat. Tak pořád, pak už se to stalo jakoby rutinou. Že to není jako, že... když tady někdo říká dvojboj, že má dvě linky. Ne, to jako pak už to opravdu, teď si vím, že máme. Já nejrychleji, co jsem zaletěla, tak bylo 20 minut z Honolulu na Molokai. To jsme měli opravdu, opravdu to jsme vzlítli a přistáli během 20 minut a to jsme měli dobrý vítr v zádech a ráno takhle brzo, tak samozřejmě Honolulu nás nechtělo jakoby ve svém vzduchovém prostoru, takže nás jeď už jeďte. No dobře, ty jsi teďko byla u toho Mokulele. Já zase to trošku poposunu a třeba se k tomu vrátím. Foukni vítr pořádně stáž, za nějaké jako máme zkušenosti. Máme dobrý vítr. Máme spoustu otázek od diváků, takže myslím si, že se k tomu ještě určitě vrátíme. A ty máš teď nalítáno nějaký 2000 hodin, co říkala, to jsou... No, teďka už mám... Po Mokulele. Jsem já jsem odešla 2400. Takže jsem odešla nějak jako jo, už... Docela dost. Jo, jako... No a šla si teda už asi konkrétně za tím, že se tam vrátíš. Mm-hmm. No a kde byl ten, my říkáme oslý můstek? Tak. U koho byl? Bylo to s tím, že já jsem nemohla z Mokulele do Havaje. To už jsem věděla. Takže jsem věděla, že se budu muset odstěhovat z Havaje zpátky teda na Floridu, kde jsem měla jakoby zázemí a kamarády a nechtěla jsem nikam jinam. S tím, že jsem si teda začala hledat tu regionální aerolinku a právě věděla jsem z konferencí, že jsem dělala Women in Aviation a docházela jsem na tyhle konference. Ta společnost mi nejvíc jakoby byla sympatická s tím, že jsem si říkala, kdyby se něco stalo, kde bych chtěla zůstat, kde by mi to jako nevadilo zůstat. Takže právě SkyWest mělo superový lidi, byl hrozně příjemný a i mají moc základen, superový výcvik a věděla jsem, že tam jako chci jít. Takže než jsem odešla z Havaje, už jsem měla udělaný interview u SkyWest Airlines, což je největší regionální aerolinka v Americe. Lítají přes 2500 letů za den, což jako je hodně. My tomu říkáme, my jsme taková ta pátá legacy airlines, že to pokrýváme tu Ameriku celou. S tím, že jsem teda věděla, že se přestěhuju, takže jsem se zabalila jsem si pár kufříků, těch 20 boxů, pár kufříků jsem poslala zpátky jakoby na Floridu a musela jsem se rozloučit s Havají s tím, že jsem doufala, že se tam vrátím. Já jsem to věděla, jsem tam věděla. Ale to k tomu se asi dostaneme. No a začala jsem vlastně, když uděláš interview, oni ti dají nějakou jakoby třídu třeba 2 měsíce na to. Tím pádem mě dali, tenkrát byl zájem o piloty 2019, březen, mě dali třídu až na září. Tím pádem já jsem si říkala, dobrý, ještě si tam zalítám na Havaji, všechno se zařídím, pošlu kufry. No a pak mi volají, jestli můžu začít za 2 týdny. To bylo v květnu, co se mi ozvali. Já říkám, jo, dobrý, tak já se zbalím a jedu.
Takže jsem se zabalila zase kufříky a odjela jsem na Floridu s tím, že jsem začala výcvik v Denveru. V červnu, 10. června jsem začala výcvik a to byl další jakoby takový ten milestone, ne, ta míle, kterou jsem věděla, že pro mě dopravní letadlo, to byl Embraer 175, tak to bylo obrovský. Pro mě to už byl jako takový ten jakoby skoro splněný sen. Takže tam si dělala typovku? Tam jsem dělala typovku na Embraera. A ten výcvik tam je hodně jako tvrdý. Dva a půl měsíce jsem ve své podstatě se nepřestala učit. Což jakoby, ty jdeš jakoby, já jsem ještě měla z instruktora, teď si představ, že jdeš z instruktora rovnou na tu regionální aerolinku. Já se to neumím představit. A já jsem měla výcvik z toho Mokulele, že jsme měli posádku, měli jsme ten jakoby crew environment a tím mi to pomohlo, že jsme jako, že mi to pomáhalo, ale jinak já se neumím představit to dělat z instruktora. Pro mě bej, víš, jakoby v ten výcvik dělal. Já jsem měla podle mě tu výhodu, že když já bych to každému doporučila, co dělá jakoby licence, ať lítají pro nějakou jakoby menší aerolinku, aby se jakoby zalítali a pak jdou jako k větším dopravním letadlům. No já se obávám, že my nic podobného tady jako nemáme. Úplně, že rádi bychom, ale nic podobného, jako je systém ve Spojených státech, tak to tady úplně nefunguje. Tady máš prostě buď aerolinku, anebo aeroklub, jo, to mezi tím nic jiného není. To je škoda, to by měli udělat nějaký takový ten, taky karavan, já bych tady karaván, aby z Prahy do Budějovic, nebo do Brna. My nemáme ty ostrovy, no, musíme ještě trošku na tomhle zamakat. Přesně, ty to můžeš jít s autem, no. A třeba takový ty jako půlhodinový jako hopy, to by bylo takový příjemný, ne? Jo, určitě. Bych si vzal baťově. Pro piloty super, to jo, no, ale nevím, jestli ty lidi by za to chtěli platit. Verčo SkyWest Airlines, jak oni fungují? To je jako, to jsou klasické aerolinky, mají svoje letadla, nebo je někomu pronajímají? Ne, my máme, jakoby, co se týče regionální aerolinky, můžu mluvit za SkyWest Airlines, vlastní všechny naše letadla. S tím, že ty děláš jakoby kontrakty pro veškerý legacy airlines, což byla Delta, United, American a Alaska. Takže já jsem ve své podstatě, proto já jsem tam chtěla jít, že abych viděla operaci, jak fungují ty aerolinky, protože každá aerolinka je jiná. Ale nepoznal by si, že letíš SkyWest letadlo. Takže letíš, sedadla vypadají stejně, safety briefing card, ty letušky jsou oblečený do toho, co vlastně ta Delta požaduje. A byly to vaše letušky? A byly to naše letušky. Ale a třeba když letěli z United, tak museli mít zase jiný šáteček z United. A muselo to třeba my piloti jsme měli jednodušší s tím, že máš jednu uniformu pro piloty a tím to pro SkyWest a tím to hasne. Ale pro letušky třeba museli mít, my jsme měli udělaný to, že když si letěl čtyřdenní jakoby trip, s tím, že letíš jenom tu jednu společnost, že nemůžeš jakoby to míchat mezi sebou. To měli jakoby podle mě v kontraktu udělané ty společnosti, že nechtějí, aby letušky se hádaly, jakože teď jsem United. A musím teda se přiznat, že jednou, protože piloti dělají ty announcements, tak to jsem jednou se mi podařilo říct na letě v United, tak jsem řekla thank you for flying Delta. Ale stejně všichni tleskali, ne? Ne, tam se netleská. Tam se netleská právě. Jenom my jsme rozleskávači. Tak my jste speciální. To není pravda. Už taky myslím, že ne. Že? Ne. Všude. Já tady musím zase všechny vyvést omylu. Tleská se tam, kde je to dovolenková destinace. Tam, kam pravděpodobně lidé letají třeba jednou v životě nebo jednou za rok. Takže tleská se všude, všechny národnosti, jenom záleží na destinaci. A když poletíte se mnou, tak budeme tleskat. Budeme tleskat. Tohle je teda okamžik, kdy ty jsi se jako pilotka setkala taky s posádkou, jako s letuškama, konečně, protože předtím nebyly. Jak funguje ta spolupráce? Byla tam, cítila jsi nějakou, jako to, že ty jsi z východu, z Evropy? Hele, to jsem tam nikdy nepoznala, jenom co se týče, občas ty letušky jako na mě koukaly divně, že najednou se tam objevila veselá slečna s přízvukem, takže bylo to takový, jakoby, než mě poznali, je to v ledech. Je to hodně, že ty lidi, co mě chtěli poznat, mě poznali a většinou já jsem typ, že jsem profesionál v tom, že chci víc každým. Jako v tom, co se týče v letectví, musíš, protože jsi na nějakém tom jakoby schedule nebo rozvrhu a musíš s těma lidma vydržet, co se týče regionálních aerolinek, 4 dny a nechceš jakoby vytvářet konflikty. Takže já jsem jakoby většinou vždycky pozitivní, já jen vždycky přinesu třeba čokolády,
vždycky jim poděkuju a vždycky jsem se snažila s nima nějak vyjít. Takže taková hujerová trošku vlastně. Ale ono... Hel, jestli se to tak dá říct asi, ale to je spíš, protože já jsem se dokázala vcítit do té jejich kůže, že já vím, že jak jsme říkali předtím, že můžeme zavřít ty dveře, já vím, že ty letušky to mají náročný. Oni jsou ty, co dealují s těma pasažerama, který prostě mají problém a oni se k nám jakoby obraceli, potřebujeme pomoc. Ale my s tím stejně musíme jakoby zápasit sami. A když jsi říkala, že se dostala vlastně do kontaktu s firemní kulturou velkých leteckých společností, v jakém to bylo smyslu, když vy jste byli vlastně SkyWest, Nina Arlinka, vy jste procházeli třeba nějakým briefingem, školením předtím, než jste šli třeba létat pro Deltu, ne. Nebo že jste měli, že můžete létat jenom pro toho nebo pro toho? Právě, že to je udělané, že letušky se musí tohle učit. Pro nás, pro piloty, to bylo stejný, ať jsme letěli Alaska, American, United nebo Deltu, ale pro letušky ty se musel dělat, ty má jakoby announcements a musí číst ty announcements, které ty společnosti vyžadují po nich. Takže pro nás to bylo jenom z toho kokpitu, že řekneme, děkujeme, že se letíte United nebo Deltu nebo American, ale jinak pro nás, pro to nebylo jakoby náročný. Pro mě to bylo náročnější pro tu posádku jako letušky. Takže letušky se převlékaly do uniform, to znamená, že skutečně letušky SkyWest Airlines mají 4 typy uniform, které nafasují a podle toho, pro kterou zrovna společnost je docela zajímavý. No. A proto asi i možná, jak jsi říkala, že pokud jsi měla nějaký zrovna pasáž, kdy jsi létala třeba 4 dny, tak tam bylo asi ta volba, že létám jenom pro Deltu, právě proto, aby nemusela ta letuška mít asi k dispozici sebou všechny 4 ty uniformy. A hlavně ne všechny základny mají všechny 4 společnosti. Třeba já jsem začala v New Yorku z LaGuardia, tak tam byla jenom Delta. To bylo výhradně letiště, že Delta se nás jakoby udělala kontrakt s námi jako ze SkyWest a to bylo jenom Delta. Nebo Minneapolis, kde jsem byla jakoby rok, kde jsem měla základnu, tak taky. Jenom Delta. Pro mě právě, když jsem šla na ten západ, k tomu se ještě dostaneme, tak tam jsem byla představená těm všem 4 společnostem a pro mě to bylo tak teďka jako letím American. A já jsem pak volala doma, říkám, tati, já se cítím, že podvádím Deltu. Víš, že jsi zvyklá jakoby rok někde lítat a říkáš to samý a pak se vlastně najednou vidí, že ty agenti u té přepážky se chovají trošku jinak těm pasažerům, než třeba k té Deltě, tak to bylo takový, bylo to zajímavé vidět ty kultury. U těch společností. A jak tam fungoval kontrakt? Tady, když jsou piloti v Evropě, tak mají kontrakt s Lufthansou, s ČSA a tak dál a víš, že prostě budeš lítat pro tu společnost, dokud třeba nebudou problémy. Ty jsi měla kontrakt třeba na rok, na dva, nebo to bylo na neurčito, nebo jsi měla kontrakt na teď bude lítat prostě pro Deltu a tak dál? Na neurčito, podle toho, kde máš základnu, tak máš neurčito kontrakt a jsi zaměstnán než u SkyWest Airlines. Já se možná ještě zeptám, jestli mi dokážeš odpovědět na smysl vlastně existence tohoto systému, jakože si Delta nedokáže zajistit takový množství pilotů a letadel? Já si myslím, o tom to není. Je to o tom, že ty regionální aerolinky platí ty piloty a ty posádky mnohem míň. A to mluvím třeba, já jsem začínala na $45 první rok a když začneš u Delty, tak začínáš na $100. Za hodinu. Tím pádem tam je, pro ně je to prostě výhodnější finančně a je to kvůli tomu, že oni vědí tím, že udělala právě ten FAA, ta administrativa udělala těch 1500 hodin to pravidlo, tak oni udělali s tím takovou velkou bublinu, s tím, že ty piloti se nějak musí vylítat. A pokud ta Delta nebo jakákoliv společnost vyžaduje tu zkušenost z těch aerolinek, z té 121, z té části, tak jak jinak se ty mají piloti vylítat? Musí jít do nějaký týhletý menší aerolinky a já nevím, jestli vy jste si vyhledali, že je hrozně moc těch regionálních aerolinek v Americe. To není jenom SkyWest je největší, ale je tam Republic Airways, Endeavor a všichni dělají vlastně to samé. Je to jakoby podspolečnost, pod tou společností, že to jakoby je to finančně pro ně výhodnější a třeba na ty cesty, co jsou menší jakoby trasy,
tak tam dávají ty menší letadla, protože oni to větší letadlo nenaplnějí. Nevyplatí se ti to. Lítá tam s pilotem, co dostává plný plat. Ano. Takže trošku pro trainee, hlavně piloty, teda, nebo kteří jako začínají. Takže ty si tam vytvoříš takový polštář levný pracovní síly. Přesně tak. Na určitou dobu. Pro ty piloty je to ideální příležitost, jak si nalítat ty hodiny a pak jít prostě dál. Přesně. Ale ty airlinky prostě vědí, že tady můžou prostě šahat a že můžeš jako počítat s tím, že někdo pro tebe bude lítat. Rozhodně to naplní a bude o to zájem, protože jiná teďka, varianta není. Teďka je samozřejmě tak prostě oba víte, že je nedostatek pilotů. Tak teďka je takovej nátlak z těch hlavních aerolinek na ty menší aerolinky, protože samozřejmě ty piloti si uvědomujou, proč já bych tady lítal za míň, když mě můžou vzít někam jinam a budu mít lepší pracovní podmínky. Protože ty regionální piloty, ty lítáš hodně. Ty lítáš ty menší jakoby lety a lítáš prostě větší frekvence a není to, že máš samozřejmě nějakou regulaci těch hodin, co můžeš odlítat, ale pořád je to, pracuješ víc za míň peněz. Počkej, ty jako SkyWest pilotka seš na tom hůř než... Ano, ano. Tak to je, jak jsem zmínila, těch nějakých $45 za hodinu versus nějakých $100. A hlavně tam jsou jiný ty pracovní podmínky tím, že SkyWest je jediná aerolinka v Americe, která nemá union. Že nemá jakoby... Odbory. Já děkuju, prostě jo. S tím, že oni vlastně mají jakoby nějakou asociaci těch pilotů, který jakoby se snaží s tím managementem mluvit, ale ve svým podstatě ten management si pak udělá stejně to, co chce. A bohužel to tak je. S tím, že hodně lidí proto chce odejít, protože tam nemáš žádnou jakoby záchrannou síť, co se týče těch odborů. Perspektivu a ta Delta to tam má. Tím pádem pracovní podmínky, když máš základnu, abys mohl lítat jakoby... Máš zaplacenou šletenku, dostat se do té základny, ne, že ty sám se chudák musíš, k tomu se taky dostaneme, letět přes celou Ameriku, aby se odlítal ten svůj třeba jakoby rozvrh na 3 lety. To já jsem vlastně byla, říká se tomu commuter pilot, že jsem měla, já jsem bydlela na Floridě, ale měla jsem základnu v New Yorku, pak v Minneapolis a pak v LA. Ale moje vlastně jakoby zodpovědnost byla se k té práci dostat. Oni mi nedali letenku a my ti zařídíme letenku z West Palm Beach do New Yorku a budeš mít garantovaný sedadlo. Tak to nebylo. Takže ty žiješ ve svým podstatě pořád ve stresu, jestli se do té práce dostaneš. A někdy jsem musela letět den předtím, abych se tam vůbec dostala na tu linku a zaplatit si hotel a to jde všecko z mých. A takže ty piloti u Delty třeba už mají hotel a už to mají pošifrovaný jinak, že oni se prostě o ty piloty tam starají líp, co se týče i o letušky, že mají ty odbory, jsou o ně postaráno a mají jiný pracovní podmínky. U toho SkyWest tam pracuješ víc, samý. No. Jako bohužel to tak je, ale jak je říkáš, zase si Alena, já to nechci jakoby zveličovat, ale zase si nalítáváš ty hodiny, máš ty zkušenosti a to mi nikdo nevezme a já třeba musím říct, že pro mě to byla úžasná zkušenost a já jsem přesně viděla, nikdo nevěděl, že se COVID stane a SkyWest nikdy nepropustili pilota ani letušky. My jsme měli tak jakoby silnej ten, co se týče lidí, že buď si lidi vzali jako neplacený volno, nebo to měl nějak to ta firma udělala, že prostě jsme nepropustili pilot, což se u jiných regionálních aerolinek tam propouštěli. Já znám moje známí, co ztratili práci. Co jsi dělala ty v 2020, když začal COVID? Já jsem byla v New Yorku, měla jsem základnu v New Yorku, s tím, že otevřelo Hawaiian Airlines, otevřelo přihlašoval si na interview a to jsem měla tenkrát jenom 60 hodin na proudových letadlech a to jsem se říkala, to mě nemůžu přece pozvat na interview a poslala jsem to tam a tím asi, jak jsem bydlela, protože na Havaji je ta kultura hodně, pokud nejsi z Havaje a někoho tam neznáš, tak oni tě tam nechtějí moc pustit do těch aerolinek, takže musíš tam mít nějaký ten jakoby vazby s tím, že já jsem říkala, to tak, ale co jako podáš to tam, zkusíš to, tak ti řeknou ne. No já jsem tam podala a v listopadu 2019 jsem dostala jakoby pozvánku na interview
A já jsem si pak říkala, nebudu to uspěchat, ještě si nalítám přes tu zimu, odmrazování v New Yorku, ta zkušenost tam bude, takže počkám. A dala jsem se to na 1. dubna na apríl. A právě jsem měla, ještě jsem měla připravenou větu, že to je ale apríl, že jsem se sem dostala. A právě přišlo vlastně v únoru přišel covid a všecko to bylo posunutý, všecko to bylo zrušený pak. A já jsem mě zrušila základnu de facto v New Yorku, že ji úplně zavřeli. Delta nechtěla už lítat v New Yorku, takže to jsem musela se nějak transferovat někam jinam, takže jsem šla do Minneapolis, což bylo nejblíž nějaká základna, ale zase to bylo z Floridy 3,5 hodiny. A zase dojíždění 3,5 hodiny do práce. A Minneapolis je hodně studený stát, takže v zimě to bylo pro mě nepředstavitelné tam lítat. A když byl covid, tak se třeba lítalo prázdný letadla. Třeba s 2 pasažerama a pro mě to bylo hrozně smutný jako pro pilota vidět. Ty letiště byly prázdný, všecko zavřený. Ale zas na druhou stranu, my jako kontraktní společnost jsme museli dodělat ty lety. Takže Delta nás platila za z bodu A do B, když uděláme let, tak nás to zaplatí. Takže my jsme lítali třeba prázdný letadla s tím, že se to muselo dokonat. A já jsem se nalítala docela dost hodin, co se týče v covidu. To, že mi zrušili interview u Hawaiian, to jsem trošku obrečila jsem to a řekla jsem si, já totiž věřím tomu, že to tak prostě mělo být, že jsem měla zase získat tu zkušenost třeba někde jinde, nalítat si ty hodiny, abych se posunula zase nějak a ty zkušenosti s tou posádkou. My jsme třeba chodili Nebraska, Omaha, do muzea, byli jsme v Oklahomě na water rafting, na řece jako posádka celá. A to je to, že v těch regionálních aerolinkách je ta posádka ještě jakoby malá, máš tam 2 letušky, 2 piloty, tak třeba ty lidi prostě jdou ven po tom letu a chtějí se poznávat a zažíváš tam příběhy a poznáváš ty města, chodíš na show a muzea a tyhle ty věci. Do hor jsme třeba šli na túru s posádkou a to u těch velkých aerolinek podle mě už není potom. To mě docela teďka jakoby děsí. Je pravda, že piloti v USA jsou třeba placení od okamžiku, kdy vstoupí do letadla? My jsme placení, kdy vlastně máš tu brzdu, která jde dolů a ten spínač začne a tím tě začíná placení. Letušky jsou připravený a už má ten pilot volá jakoby krampě a říká jim I'm ready for pushback. Takže ten pilot vlastně by dá tu brzdu. Jdeš prostě z bloku do bloku. Z bloku do bloku. Takže tak to funguje, no. Jako pro mě to pořád, já si říkám vlastně, co ten celý čas, co máme jakoby na letišti, nebo ten briefing, nebo tam sedíme a vlastně ty máš minimum je, co je, tak je 30 minut u Skywest to bylo tak, že to bylo 30 minut máš na to připravit mezi letama. Jako průlet, myslíš? Jako no, takže přistálo letadlo. Tak máš 30 minut na to, aby si obrátil celý letadlo se a za covidu to bylo docela náročné, protože tam přišla posádka, která to musela uklidit celý letadlo. My jsme museli všechno připravit, jako first officer se musela zkontrolovat zvnějšku letadlo. A je to takový, začne to být takový jako Honem. Je to fofrno. No. To je docela rozdíl asi oproti třeba tady jako aerolinkám. Já nevím. My jsme byli placeni už vlastně od toho, že ta posádka začíná pracovat teda od briefingu, což je teda ta předletová příprava, kdy se všichni sejdou cabin crew a vlastně spojí se teda s piloty a jdou společně do letadla. Tam začíná nějaká předletová příprava. A vlastně třeba se může stát, právě to mě napadá u toho, nastoupí lidi, sedí už pasažéři a vlastně nejsou zavřené dveře, protože je třeba nějaký problém, jo, nevím, počasí špatný a tak dále. A je pravda, že ten plat těch letušek nás se dělil na letovou hodinu, skutečně jakoby odletěnou, ale my už jsme byli placený vlastně i za tu službu, za ten výkon té služby. Takže ano, letová hodina by začala zavřením dveří, to je pravda, ale už tenhle čas, který my jsme tam strávili, který může být dosti dlouhý, na několik hodin se může počítat, už bychom měli zaplacený. Versus teda to, že vy byste tam seděli a připravovali se by se zdarma. Já jsem to zažila snad dvakrát, že jsme jakoby nebyli, ne, že jsme neměli povolení jakoby
z gateu se pohybovat. Hele, až budeš mít výročí 10 u Havajanu, tak nám sem přijdeš vyprávět zpoždění na dálkových letech, kvůli čemu to bylo. To si myslím, že tě čeká asi častěji. A víš co, to je zajímavé, protože já jsem se o tomhle bavila s jedním kapitánem. Tím, že my, jak jsme menší společnost, tak a my máme takový ten market je tam hodně jakoby zaměřený na tu exotickou destinaci, tak oni to tam mají docela dost jakoby uhlídaný, co se týče tohoto, ty sloty. Tam jakoby odletíš, oni se snaží samozřejmě na čas a tyhle ty věci, ale neslyšela jsem jakoby tyhle ty problémy, co by tam byly. Ale to jsme možná odpočili až moc. A to jo, ale... To se střihne. Ale když teďko budeme u toho Skywestu, kolik jsi tam teda nalítala? Ty jsi lítala během covidu, jedna z mála pilotů, co vůbec během covidu lítali a nelítali kargoletadla. Tak kolik ty jsi tam zvládla nalítat? Já jsem se koukal na LinkedIn, ty jsi tam nějaký 3 roky? No, něco kousek 3 roky jsem tam byla a během covidu jsem se nalítala, nevím, typnu si, teď bych se musela podívat zase do těch papírů, ale 700 hodin, což je docela dost, což jsem lítala. Já jsem měla vlastně linku, už jsem držela, nebyla jsem na nějaký standby nebo reserve, což pilot musí být připravený, ale nemá stálou linku, tak s tím Minneapolis jsem právě měla. A v lednu 2021 se začalo znova to konečné lítání obnovovat a já jsem byla spokojená v Minneapolis, zažila jsem tam zimu, odmražování, podmínky, které jsem nečekala ani. A pak ve své podstatě ty piloti, co byly na CRJ, což je Canadian Air, jakoby... CRJ letadlo, myslíme. No. Tak se začaly, jakoby ty, co měli větší senioritu nade mnou, tak se začaly, tak chtěli zase na ten Embraer. A mě začaly vytlačovat pryč. A já jsem najednou skončila po 2 letech u Skywest na reserve. A já jsem chtěla prostě lítat. Já jsem nechtěla sedět v hotelu v zimě v Minneapolis, když je tam minus 40. A co tam bylo? To jsem zažila minus 40, už nikdy víc. Pro mě, když jsem bydlela na Floridě a pak na Havaji, tak to bylo nepředstavitelné. Takže já jsem pak říkala, tak to ne. A začala jsem se dívat po jiných základnách. A říkala jsem si, viděla jsem tam tabulky a říkám, tak v LA budu držet linku, sice je to trošku z ruky, z Floridy. A tak jsem tam zadal jsem požadavek, aby mě přeložili do LA a mně se to podařilo další měsíc. Co znamená držet linku? Ty máš ve své podstatě, jakoby každý měsíc můžeš mít požadavky na to, co chceš lítat. A čím seš jakoby ten junior, tak ti máš jakoby ty podmínky, ti jdou z okna. Tam můžeš, ty podmínky tam můžeš dát, ale oni ti to nedají. A je to počítačový software, který vlastně ti vyplivne z nějakých, my jsme měli 5000 pilotů, jestli já jsem byla nějakých 10% v tom, tak nemůžeš jakoby si moc vybírat. Prostě lítáš prostě na základě seniority. Na základě prostě seniority letíš to, co prostě, i třeba já jsem letěla tripy, který jsem nechtěla letět, ale hlavně, abych lítala. Já jsem nechtěla sedět doma. Jasně. Vlastně držet linku je to, když ty vlastně tam dáš ty požadavky a ono ti ten počítač vyplivne nějaký jakoby rozvrh s těma tripama a ty je máš a víš, že budeš lítat. Když nemáš linku, tak jsi na rezerv a máš vlastně jakoby dny, dejme tomu blok 5 dnů, ale nevíš, jestli tě zavolají a máš na to 2 hodiny být na letišti. Ale musíš být v tom místě té základny. Takže pro mě, když já jsem byla jakoby commuters z Floridy, pro mě to byla nevýhoda držet jakoby rezerv, protože... Prostě jsi seděla na hotelu a musela jsem si ho sama platit a ve své podstatě jsem nelítala a už mi to pak otravovala v té zimě tam sedět a říkám si, ne, já chci lítat. Takže jsem se podívala z těch 17 základen, který Skywest mělo, kam bych se možná, jakoby, kde bych jí držela. Samozřejmě je to podle tabulek zase tý seniority, podíváš se a říkáš si, dobrý, tak tam bych držela nějakých 70% z těch 5000 pilotů, no, tak já tam půjdu. No ale to jsem nevěděla, že mě to vlastně dají, tu základnu, a když mi teda dali, tak jsem z toho byla trošku v šoku, protože jsem říkala, no tak teďka nevím, jestli jsem si polepšila nebo pohoršila, ale bylo to úplně úžasný krok, protože já jsem zase neměla tu zkušenost lítat na tom západě a ten západ je nádherný. Jako lítat z LA do San Francisca, San Diego, Portland, ty hory tam, prostě to je něco nádherného. Já jsem tam potkala zase nový posádky, nový kultury a tam jsem právě lítala pro ty naše všechny 4 kontrakty,
Tam jsem vyzkoušela United, American i Alasku a byl to zážitek. Dobře, teď jsi teda na západním pobřeží. Ale žiju na Floridě. Ale žiješ na Floridě, pořád si tam jako dolétávala. 5,5 hodiny dvakrát v týdnu jsem lítala Fort Lauderdale, LA. Přes rok. Za letenky, které si platíš sama? Ne, za letenky, které jsem měla standby. Mm-hmm. Takže jsem se modlila, abych se dole... Takže mají ty posádky, mají jakoby... Můžeš se podívat na ty jako jestli to je plný ten let. Obsazenost těch letů. S tím, že vždycky jsem si říkala, dám si nějakou rezervu, třeba 1-2 lety, protože kdybych se nedostala do práce, tak by to byl problém. To potom ta společnost po tobě jde a může tě i vyhodit, takže já jsem si vždycky nechávala rezervu, ale musím zaťukat, že jsem nepromeškala let, abych se nedostala na svůj let, který jsem letěla. Ale bylo to náročný v tom, že ten časový posun. Já jsem 5,5 hodiny letěla a pak jsem si musela odlítat třeba 3 míle. V tom to bylo jako náročný a mě to vzalo tu radost z toho lítání, protože já jsem strašně chtěla lítat. Sice jsem držela teda tu linku, ale musela jsem tam letět 5,5 hodiny, abych vůbec šla do práce. A ty když jsi doletěla do LA ze svý základny, kde jsi žila nebo bydlela, nebo spíš ne základny, ale z toho jako svýho domova, doletěla si 5,5 hodiny teda do LA, tak tam si potom měla hotel, nebo tam vás jako ta společnost vám poskytovala, kde vlastně zázemí? To nám neposkytovala, to jsem musela, já jsem buď letěla v ten den, kdy jsem přímo měla ten let, takže jsem tam třeba přiletěla tím, že já jsem odletěla v 6 ráno, v 11 ráno jsem přiletěla do LA a třeba ve 2 odpoledne jsem začínala můj let. Ale pak se zvracela. Ne, ale musela jsem tam třeba zůstat 4 dny na západě a pak ten pátý dne, nebo ten... Že jsem měla třeba 4 lety další, jasně, linku. Čtyři dny tu linku. A pak jsem letěla jakoby naspátek. Ale 4 dny byla linka jako... Na západě. Někde pořád, kde jsi se posouvala, takže jste byli takže v rámci to bylo, toho letu, jo, to bylo jakože na pobytu ano, někde. Ano. Mhm. To bylo jako hrazený firmou, to jsou ty layovers a ty overnights. Tak to nejzábavnější vlastně. To nejzábavnější, kdy jsem se začínala, říkám, jo, tak Jackson Hole, Wyoming, dobrý, tak tam se mi hodně líbilo. No, na ta Amerika je velká a sea destinací, když se budeme bavit sea destinací i Emirates, Katarci nebo Lufthansa, tak je to něco jiného, když prostě do toho zahrneš všechny regionální letiště po Severní Americe. Počítala jsi to třeba někdy, jako, co jsi všechno navštívila, nebo respektive i nějaké místo, které jsi navštívila v tomhletom pohledu? Regionálního pilota v Americe. Mě třeba mrzí, že jsme neměli, tím, že byl covid, tak my jsme neměli ty overnights v Kanadě. To mě docela mrzí, protože vím, že byly posádky, že mi říkalo, před covidem to bylo super, všechno to bylo otevřený a mohlo si jako Vancouver a Toronto a tyhle ty, a to jsme my jakoby z kávy slítali, ale my jsme tam neměli povolení zůstat, takže jsme to... Ty letové linky byly hodně jakoby omezený, co se týče covidu. Ale jako nějaký, já nevím, jestli mi něco chybí ještě. Možná Grand Canyon, tak tam jsem se nepodívala. Tam bych se chtěla podívat z celé Ameriky, co se týče, obletěla jsem jí hodně jako. Já si to pro příště si to připravím že budu vědět. Uděláme si plánek. Uděláme si tu mapu těch států. A... Po jaký době se sem Rostě vůbec vlastně host může vrátit? Máš nějaký pravidlo? Máš nějakou, jako to bývá v soutěžích třeba po roce, po 4, po 5? No, když jsme natáčeli s Davidem, tak tady byl po týdnu zpátky, takže... Takže to je... Takže si vem nějakou dovolenou ve 14 dní, hele. Ne, vlastně tady padlo v zákulisí, když jsme se bavili během přestávky, že bychom přiletěli za tebou, takže vlastně by se dalo dotočit na Havaji, ale to já už bych moc ráda odskakujeme. Seženeme sponzora, pokud nás poslouchá někdo, koho by zajímalo pokračování tohoto podcastu, tak se klidně s náma spojte, nějak to vymyslíme. Tak takhle, na Havaji, tam se o vás postarám já. Jde o tu cestu. Jde o tu cestu. Co ty benefity. Dělali, no? My jako SkyWest jsme byla jediná vlastně regionální aerolinka, že jsme měli benefity u všech 4. Takže aha, já jsem mohla se zapsat. Já měla číslo u Alasky, já měla číslo u American. Takže byla i jejich vlastně jakoby letenky. Ano,
Takže jsem tam mohla, a to třeba v jiné. Když jsi u Delty, tak máš jenom na Deltu a vlastně jakoby svoje domácí máš na Deltu a můžeš si brát jako... Takže já jsem měla u Delty číslo, kde jsem se zapsala u Delty. To je dobrý. Pak jsem měla u American, jsem měla u American. A všecko to bylo jakoby, to bylo dobrý. No. To mi, můžu ti říct, že to mi chybí. To mi chybí, že jako teď budu mít jenom... Ale zase... Ale vy máte hezký teplo. Destinace, ale takže jako tam není o čem, no. No to byl teda jeden z benefitů, to, že můžeš lítat se všema společnostma. A je to tak jako, že ten ticket je volný zadarmo, nebo je to za nějakou cenu? Když má opravdu volný sedadlo, tak zadarmo, úplně zadarmo tam sedíš. Když jsi pilot a nemají místo vzadu, tak pokud nepřijde jakoby víc senior k tobě jakoby pilot z té aerolinky, tak ty se dostaneš do kokpitu. Takže já tolik letů jsem měla v kokpitu u JetBlue a to byla jedna vlastně aerolinka, kdy už jsem si pak říkala, tak když nevíde Hawaiian, tak aspoň na Floridě a budu lítat teda nízkou nákladovkou JetBlue z Floridy. Protože tam já jsem seděla v kokpitu tolik hodin na ty jakoby red eye. Přes tu Ameriku jsem se probudila v 6 ráno na Floridě a byla jsem úplně, ten časový posun tam je znát. Jenom doplním, když jsi řekla v kokpitu, tak jsi tam seděla na jump seatu, protože nebylo místo, takže vlastně tě nechali takže sedět v kokpitu jako cestujícího. Takže na tom rozkládacím hezky. Což je oslý můstek a takový návrat k tomu, když ti bylo 16 a vzali tě piloti do toho prvního kokpitu, pozvali tě na to jako krásnou mladou dívku. Tě pozvali, pojď s náma přistávat, tak přesně tam ti rozkládali asi ten jump seat. A to teda zase musím říct jako letuška, ačkoliv jsme to zažívali velmi často, tak rozložit ten jump seat bylo vždycky pro všechny tak jako složitý, protože ten prostor tam není úplně nafukovací a je to tak omezený, ale jasně, letěla si na jump seat. A pořád doteď, já si vážím toho, když jsem vždycky na jump seatu, tak to tam vidím a vždycky si vzpomenu ten příběh. Vždycky. A vždycky právě třeba vyfotím taťkovi fotku a říkám, tati, jsem na jump seat. A hlavně tati tenkrát mi řekl, že to už nikdy nezažiješ a já to vlastně zažívám to. Což tatínek, když jsme teda u taťky zpátky, zdravíme tatínka. Tatínek tě navštívil, předpokládám, a předpokládám, že jsi ho někdy svezla. Asi už ne v kokpitu, protože to není tak jednoduchý. V kokpitu a jestli ne. Jo, tak to neříkej. ale v kokpitu ne. Bohužel se mi nepodařilo kvůli covidu. Já měla vymyšlenou cestu z LaGuardia do Charlestonu, kde jsem měla mít 2 noci. Jakoby zaplacený od firmy hotel, tak jsem já jim koupila ve first class ticket, protože jsem si říkala, je to velká jakoby událost, kdy on bude sedět na tom proudom letadle se mnou, kdy já budu pilotka a právě přišel covid a všechno bylo zrušený, takže tenhle ten plán na tu cestu, kdy taťka měl sedět jakoby v proudom letadle se mnou, tak to nevyšlo, ale byl na Havaji a to seděl teda hned za náma a to se mi docela To je zajímavé, že já většinou jako nervózní nejsem, ale když tam mám někoho, koho znám, tak mám najednou jakoby pocit, že musím jakoby ukázat, že to fakt umím a že mi to jde a že se mi to podaří a krásný přistání a samozřejmě taťka jako do peřinky. Tak předpokládám, že on by to řekl na jakýkoliv přistání. Ne, já se přiznám, občas prostě to nejde a někdy se to nepovede, ale to není... Hodně lidí si myslí, že pořád musí mít jakoby hladký přistání a není to o tom. Jsou podmínky, krátká přistávací dráha, počasí, větry a někdy je to namrzlý a nechce člověk, aby měl hladký přistání. Chce mít ten kontakt s tou přistávací dráhou a chce to položit to letadlo dolů. Takže o tom to já vyvedu lidi z omlu z toho, že ne hladký přistání je vždycky dobrý přistání. A ty asi musíš vědět, když jsou spoilers, když přistaneš hodně hladce, tak se ti právě jakoby nevystoupnou a může to jakoby být ne až dobrý, co se týče jako přistávání. Ale já to V pořádku. Jaký tatarský princ teďka, jak přistál? To bude nějaký pátek od katarského prince, takže... To už je pasé, ten už dávno někde jezdí na velbloudy. Je kapitán velbloudí letky. Ve stájích možná tak. No, ale tatínka si teda svezla. A tatínek je hrdý a pyšný na svoji dceru, nebo stále lituje, že dcera není doktorka a lékařka? Ne, já si myslím, že taťka je hodně teďka pyšný na mě. Já si myslím, že tomu nevěřil do té doby, než jsem jakoby začala lítat komerčně.
Tomu jako nevěřil, podle mě tomu nevěřil a říkal si, co si to zase ta naše holka vymyslela, ona chce být pilotka. On mi teda říkal, no to bude další rampa McQuack. Co jsem si říkala, děkuji tati za podporu, ale vždycky mě podporoval, co se týče podpory jako lásky, tak to mi dával mnoho a já si myslím, že teďka asi není spokojený s tím, že jsem se rozhodla pro Havaj. On si myslel, že zůstanu na Floridě a půjdu teda, měla jsem nabídku k American Airlines a tu jsem odmítla. Odmítla jsem další nabídky zůstat na tom východě a rozhodla jsem se jít tak daleko, ale prostě mě tam srdce táhlo a já za to nemůžu. No. Vášeň. Pojďme tam skočit. No počkej, ještě než tam skočíme na Havaj, což je alfa omega tohle podcastu, tak spíš, když jsme se bavili o tatínkovi, bylo pro tebe složitý odejít takhle od rodiny, být tak, když to řeknu, odloučena, protože ten první krok je asi nejtěžší, pak si lidi nějak jako zvyknou, ale přeci jenom žiješ na druhé straně planety. Bylo to z začátku těžký? Bylo to hodně těžký a já říkám, že to je taková rovnice, že já mám nostalgii, když jsem třeba tady, tak mě je smutno po Havaji nebo po Americe. A když jsem v Americe, tak mě je hrozně smutno tady. Já říkám, že to je vykoupený tím. Že mě je třeba hodně smutno, když jsem sama tam a nikoho tam nemám, tak si říkám, že co nejdůležitější je ta rodina. Sice my se vidíme, tatínek mi říká, ale teď my se vidíme 7 týdnů, když já navštívím Floridu nebo tam přijedu a vidíme se víc, než kdyby zbydlela tady někde kousek ode mě. A je to pravda, třeba jsou rodiny a bydlejí blízko sebe a nevidějí se tak často, jak třeba my se vidíme, ale v takovým jako krátkým intervalu. A musím teda říct, že taťka vždycky před mým odletem, tak má tu možnost se se mnou pohádat o ničem, ale úplný blbosti s tím, že podle mě on má takový ten stres, že já odlítám zase a prostě s tím neumí ještě pracovat po 15 letech a oba jsme takový jakoby citliví na to, že já odlítám. Já si doteď pamatuju ten pocit, když jsem odlítala s těma dvěma kuframa, říkám si, tak za rok se vrátím, ježiš, se uvidíme. To byla ta operka, hle. To byla ta operka, no. Je to vykoupený tím. Jak často se vracíš zpátky, promiň, jak často se vracíš zpátky? Já se snažím lítat domů 2x za rok. Na dovolenou do Čech. Což je... A jsi tady třeba na týden, na dva? Nebo jak jsem to máš? Teď teda musím zaťukat, že jsem tady na 2 týdny. Tak je takový příjemný vidět přátelé a známé a rodinu. Teďka mi vyčítá, že pořád chci vidět kamarády, ale... Tak prostě nedá se to stihnout za 2 týdny. Jasně. No a ještě... Čím se to dá jako vybalancovat? Protože ty říkáš, jako když seš tady, je mi smutno po Havaji, když jsem na Havaji, je mi smutno po Čechách. Čím ty to dokážeš jako balancovat? Já to dokážu balancovat tím, že já opravdu jsem na telefonu, co se týče WhatsApp a video calls a FaceTime s taťkou každý den. Když nejsem každý den, tak to víš, že lítám. Že když se neozývám, tak se říká, že se mám dobře. A potom je to fakt, že já si tu kulturu tam jakoby, mám tam pár jakoby Čechů, co jsou známí a snažím se tam třeba vařit český jídla a pořád poslouchám Karla Gotta a poslouchám se tam takový ty, pořád mám tu duši jako v Čechách. Nebo jakoby cítím se, tady jsem doma a já jsem taková asi možná rozpolcená, že to mám, že jsem tady doma, na Floridě jsem doma a teď jsem na Havaji doma. Dobře. Ty, tak... Hlavně být stále mlád, jako tím, jo, toho bych se držela. To Karlovi moc nevyšlo, to je. No tak. Ne, ale ne, je to, není to jednoduchý, ale asi je to, já nevím, ten můj příběh je takový prostě zajímavý, no, tímhle tím, že... No ale ještě jsme se nedostali na tu Havaj, pojďme se dostat na tu Havaj, kde přeskočila ta jiskra, kde přeskočilo vlastně to, že, no, kde přišlo to, že si mohla se ucházet o práci. Pilotky u Havajanů. Tak já jsem věděla teda, že se tam chci vrátit s tím, že jsem, já jak jsem právě, že lítala z Floridy do LA, tak to bylo pro mě jakoby fyzicky náročný a nechtěla jsem, už mě to nebavilo. Ne, nebavilo, to lítání samotný bylo super, když už jsem pak lítala, ale letět 5 hodin do práce, to jako komu by se to chtělo. A to já už jsem byla spíš fyzicky vyčerpaná z toho, že už mě to štvalo. Tím pádem já jsem začala podávat přihlášky kamkoliv
ale od prosince vlastně 2021 jsem už věděla, že mám, že jsem poslala zase znova, protože mě během covidu poslali jakoby, že to musí všecko zrušit, že žádný interview u HV nebudu mít. S tím, že já v prosinci mě známí kamarádi psali, hele, otvírá se okno, podej tam přihlášku, znova nabíráme. A říkám, znova na Havaj. Tak tam jako ta jiskra tam vždy, to moje srdce tam prostě bylo. A já si říkám, jo, tak to tam pošlu, nikomu jsem to samozřejmě neřekla. To by bylo doma zase po zdvižení. Tati. Tady si tohle uslyší, ten se bude otřást, než je teďka. Určitě to uslyší, to je jasný. To musíš zakázat. Ne, říkám, tati, prostě ne, on mě, já musím říct, že mě opravdu podporoval. Jedinou teda z Havají to nebyl nadšený, když jsem mu pak řekla, že jsem podala přihlášku, ale že ještě nevím. A zase to bylo takový jako čekací období, že já jsem se podala přihlášku v prosinci, ale to interview jsem si dala až na květen. Že jako, že jsem spokojená teďka u SkyWest, že si ještě udělám kapitánku, že bych chtěla by ještě kapitánka u SkyWest na tom Embraeru, s tím, že pak se to nějak jakoby, tím, že je nedostatek pilotu, tak se to hodně uspěchalo, že jsem šla hned na trénink, vlastně v únoru jsem šla na trénink kapitánky u SkyWest, to jsem vlastně další měsíc a půl výcvik na letadle z té levé strany, s tím, že jsem už začala podávat přihlášky i jinam, tak v JetBlue, v té nízkonákladové, tam mi řekl, že teda nechceme, to se mi nepovedlo. Moc brzo asi. Ale já věřím tomu, že to měl nějaký důvod, že mě jakoby nepřijali. Pak jsem teda podala přihlášku o American Airlines, protože zase hodně pilotek známých, co mám, tak mě tam jakoby tlačili, říkali, podej si přihlášku, oni tě přijmou. A říkám, já nechci jít do American Airlines, nechci jít do United Airlines, ale přesto jsem tam podala, protože jsem říkala, vždycky bude lepší možná lítat z Floridy, než jako z LA mít základnu. No a tak jsem šla na pohovor, úspěšně jsem teda udělala dva pohovory s tím, že jsem dostala nabídku na práci od obou aerolinek. A to tam zrovna tatínek tenhle rok vlastně v květnu přiletěl a už oslovoval, že půjdu do American Airlines. S tím, že já mu oznámila, tati, já mám 12. května pohovor u Hawaiian. No a s tím, že... Řekla jsem si, prostě já to chci zkusit. Já jsem, mám kamarádku hodně, hodně blízko a říkala, Veru, když budeš někde na letišti a uvidíš tam ten ocas, o kterém jsi snila s tím Pualani, tak ti to bude hrozně, hrozně hlodat, proč se tam nešla, proč se to neskusila. A nic není permanentního, takže já jsem si pak říkala, tak proč tam nezajet a já už jsem se na to pak ani neučila. Říkám, tak další pohovor, dobrý, v pohodě to zvládnu. A měla jsem tam jakoby dobrý reference, co se týče podle mě z Mokulele Airlines, tak už jsem tam měla nějakou vybudovanou reputaci. No a úspěšně jsem pohovor udělala s tím, že mi druhý den hnedka poslali e-mail, že mi nabízejí práci a že budu jako přidělena na ten Airbus 330 a já jsem tomu nemohla říct ne. Pro mě ta kultura, ta Havaj je prostě, asi jak říká tatínek, znova referuju taťku, jsem se tam ztotožnila. Mně přijde, že tam prostě patřím na tu Havaj. Já teď jenom divákům ukážu něco zajímavého, jo? Ne teda, že tady na našem džbáně, je to tam vidět, Jiřino, v záběru? Jo, je. Jo. Já tady v záběru mám logo Havajanu, kde je vyobrazená vlastně žena s Pualani naše. Pualani? Mm-hmm. Pualani. Sítek, s květem. A když se na to podívám, a když se podívám na tebe, tak to vypadá skoro jako kdyby si vzali za vzor tebe. A věřím, že i diváci to v tom možná trošku poznali. Ale teď mi řekni, když ty jsi byla na Havaji, když jsi tam teď, nepletou si to s něčím, jakože třeba, že ty jsi místní? Pletou. Hodně. A já si to neumím vysvětlit, proč. Oni mi říkají, oni se mě ptají, z jakého ostrova jste? A jediný, co je teda jako do toho nepasuje, je ten můj jako přízvuk. Oni si říkají, tak vypadá havajsky, má tam tu kytku, ale ten přízvuk tam prostě nejde.
No protože tak... já nevím, jak to má Péťa, ale kdybych tě prostě potkal asi někde na nějakém ostrově v Pacifiku, tak prostě bych si nemyslel, že jsi z Ameriky nebo odinuť. Já jsem na Havaji nebyla, to se přiznám, že mi chybí jako destinace si očkrtnou, tak já pevně doufám, že no, jako si třeba časem očkrtnu, ale každopádně, když jsem viděla vlastně to logo a tu ženu, tak jsem a viděla jsem tvoji fotku a dokonce máš fotku na Instagramu. Ty máš na Instagram krásnou fotku, kterou, já tam právě dám. Kterou můžeme vlastně teďka přímo i divákům přiblížit. Já tam ukážu, ty tak jsi vyfocená si... přímo vedle toho loga. Přesně tak, tak jsem si jako na první pohled říkala, to není možný, to dělali skutečně podle téhle holky, no, podle téhle Verči. Takže teda. Asi opravdu to dělali skutečně na základě typologicky, tam prostě opravdu zapadáš, jsi místní. A dokonce si říkala, že když jste dělali vlastně nějaký kurz, nebo teda když jsi se dostala k Hawaiian Airlines, tak si říkala, že tam je, si viděla dokonce fotografii, můžeme asi ukázat, Rostě nazdílí. Tak jsme viděli fotografii černobílou vlastně té modelky skutečné, podle které je ta kresba udělaná. A ty nebo tatínek říkal, že takhle vypadala prababička nebo babička. No. Takže někde tam asi možná něco opravuje. Já se asi budu muset nějaký DNA test. Neměla tvoje prababička nějakou cestu kolem světa třeba, že by se tam jednou zapomněla. To asi ne, ale mě prostě Havaj fascinuje, jak lidi se k sobě chovají. Já, když jsem byla vlastně na těch pohovorech u jiných společností, tak já jsem se nikdy necítila doma tak, jak jsem se cítila u Hawaiian Airlines. My jsme tam přišli, bylo nás tam vlastně, já a můj jeden kolega, oni to měli jako rozčasovaný, oni měli udělaný trošku staromodněji ten panel, co se týče na pohovor, protože jsem byla před třemi kapitány u té 330-ky a to byl hodinový rozhovor, klasicky, co jste zažila a jak byste se chovala s posádkou, když vám někdo nebude jakoby sympatický a tyhle ty typy otázek. Pak další panel u tří lidí, což byli hlavní manažeři, co rozhodují, jestli jste přijata nebo ne. A pak další panel hodinovej, což bylo jakoby crew resort management. Oni vám dají nějaký jakoby scénář s tím a chtějí vidět, jak vy se zachováte. A je to jakoby tlačený do toho, že je nějaká jakoby prekérní situace a teď chtějí vidět, jak vy se chováte s tím člověkem, koho jste vlastně potkal před dvěma hodinama. My jsme se ty panely jakoby střídali a oni se tam ke mně chovali prostě, jak kdyby byla... Oni mají takový to, že ta aloha spirit tam prostě je. Já vím, že to je jako možná nadsázka, ale oni věří k tomu, že každý by se k sobě měl chovat hezky a být prostě respektující a mít ten rodinný kruh. A oni vlastně i Hawaiian Airlines propagují jakoby maláma, což znamená care. A mají takový čtyři zásady, které prostě se starají o ty svý pasažery tak, aby když nastoupíte do letadla Hawaiian Airlines, aby už jste jako na těch ostrovech byli. Abyste se cítili tak, jakoby, že už tam jste. Já už se těším, já už tam skoro jsem, jako musím říct. Myslím, že my už tady jsme skoro na Havaji. Já, když jsem, ještě neskočíme, teda zase jako přímo k té práci Hawaiian Airlines, tak určitě nás tady teďka poslouchá a stejně jako já, skoro úplně mám chuť se stát pilotkou, ačkoliv už jako do toho asi nepůjdu, do téhle kariéry, ale určitě věřím, že spousta našich posluchačů ano. A já jsem koukala, že na webových stránkách Hawaiian Airlines teďka aktuálně visí, že přijímáme piloty a další personál letecký, co teda vlastně musí mít ten člověk, který chce se stát pilotem k Hawaiian Airlines. Tak dřív to bylo, tohle bylo zase před covidem, že pokud jste neměli vazbu k Havaji, nebo jste tam nežili, tak to bylo téměř nemyslitelný se tam dostat. Protože oni mají tu kulturu tak jakoby že to je komunita. Je to prostě komunita, který nechtějí, oni se tam nechtějí pouštět, ty jakoby, oni to nazývají ty jako haulies, ty, co přijdou, ale oni, to jsou lidi, kteří přijdou a nerespektují ty jejich kulturu. Pokud ten člověk respektuje tu kulturu, tu přírodu, ty jejich zvyky, tu polynéskou, ty ostrovní, prostě a ty holadancers, tady Peťulka dobře ukazuje,
tak prostě oni s tím jakoby, pokud člověk fakt neměl vazbu na někoho, kdo zná někoho z Hawaiian Airlines, nebo tam už bydlel, nebo tam má nějakou jako historii, tak neměl šanci se tam dostat. Teďka se to teda mění, co se týče po covidu, protože je nedostatek pilotů, tak hodně jakoby nabírají, co se týče hodně lidí, i co nemá jakoby vazby na Havaj. Jak je to ale s tím povolením, nebo vůbec nějakým pracovním povolením, s tím, že chci jít pracovat na Havaj? Já třeba konkrétně jako Čech nebo Češka. Takhle, musíš tam mít buď občanství, což já už teda po 15 letech mám, nebo tam musíš mít pracovní povolení. To je jakoby základ. Oni nedělají jakoby nějaký sponsoring, to nedělají. Jakákoliv americká společnost je bez toho, abys měl povolení bydlet v Americe, nebo vlastně tam mít zelenou kartu nebo občanství, tak tě nezaměstná. Já jenom, abych to celý trošku jako shrnul, ty pravidla jsou trošku rozdílný, než známe například z Middle Eastu, kde dostaneš práci, tak v tu chvíli ti tam vyřídějí povolení. V Americe Havaj spadá pod Ameriku, tak to tak nefunguje. Ty si nemůžeš najít práci třeba u Havajanu nebo u Delty, respektive ty si tam můžeš jako najít, ale oni tě nezaměstnají, protože na to nemáš povolení. Nejdřív musí člověk dostat povolení, což je ta loterie, nebo řekněme si takový sponsorship. Je to extrémně náročný a složitý se tam dostat, aby člověk tam mohl takhle, když to řeknu, žít, pracovat a neměl žádný background, jako žádnou pomoc zevnitř, nebo respektive neměl nějakou historii. Takže i kdyby nikdo se chtěl přihlásit na Havajan, tak prosím, nejdřív si zařiďte pracovní povolení, nebo obráceně. Nebo se dobře ožeňte a vdejte. A to je taky další věc. To já jsem neudělal, ale jenom jde to tak. Taky to tak jde. A těch možností je spousta, zase přiznáme se, jsme letecký podcast. Já tyhle administrativní kroky úplně tolik nesleduju, takže tohle je takový jako základ. Základ, od kterého se odrazit. Ale zase vraťme se na Havaj, vraťme se k Havajanu. Ty seš tam od léta 2022, my natáčíme v říjnu, začátkem října 2022, takže máš čerstvou zkušenost. Úplně nejčerstvější, co můžu mít. Tak jaký byly první tři měsíce u Havajanu? Takhle ti to řeknu. Pro mě prvních pár dní bylo úplně, že jsem se vrátila tam, kde jsem patřila. U mě v srdci to tak prostě bylo. S tím, že já jsem potom začala hned ten výcvik 6. července. A to teda začal zase ten výcvik. A to je docela vtipný v tom, že... To není vtipný, ale... Že začneš opravdu 2 měsíce se učit. Každý den. Manuály, standardy, nová společnost, noví lidi, testy, psychické testy, veškeré tyhle ty věci. S tím, že já jsem pak volala domů a říkám, tati, mě už to nebaví to učení. A tatínek, ale teď to je tvůj sen. Teď jsi se tam zhlídla, tak si to užívej. A říkám, tati, ale mě... On se to nikdo neuvědomuje, jaký pro nás jakoby jsou nároky, co se týče jakoby těch výcviků. Tak opravdu to jsou 4000 stránkový manuály, který samozřejmě oni vám vytáhnou 500 stránek, jakoby, který opravdu musíte umět, protože nikdo neočekává v dnešní době od dopravních pilotů, že bude vědět, která linea nebo electrical nějaký wire tam je zavedený, protože stejně v tu chvíli s tím člověk nikdo nic neudělá, ale musí vidět, jak se zachovat podle checklistu a manuálu a musíš vlastně zanechat chladnou hlavu s tím, že víš, jak se chovat v té posádce jako profesionál a jakoby létat to letadlo podle toho, jak vlastně ta společnost chce. Tím pádem ty se musíš znova do té kultury, znova do těch podmínek jakoby ponořit a ty systémy pro mě byly úplně nový. Takže zase nový letadlo, nový systémy. Ono je to podobný, ale není to podobný. Jako Airbus je úplně, jak bych to nazval, jiný zvíře pro člověka, co přichází z Embraer. Jsi šla z Embraer, v Americe si letala jenom Embraery? Jenom Embraery. A pro mě mít side stick a představa, že nemám nic před sebou, to bylo docela ze začátku náročný a pak hodně jako co známých mám jakoby ve společnosti a říkají, jak budeš lítat Airbus, tak si ho zamiluješ a nebudeš nic víc chtít. A je to teda, musím říct, že je to pravda, protože jak si člověk na to zvykne, tak pro mě to je fascinující jako letadlo.
Já si myslím, že piloti mají rádi Airbus, když přicházejí, protože tam máš stoleček a můžeš si tam dát jídlo. No, no jasně. Což piloti Boeingu nemají, protože tam mají tu divnou tyč uprostřed. Tak nevím, jestli je to jediná výhoda, ale... Ale je velká. Na dálkovce, hele, no, když si servíruješ, máš si to kam položit. To rozhodně, to je pravda. Ale celý to letadlo je pro mě to fascinující, prostě být pilotka. Už to, jakoby, jak jsem říkala na začátku, už to není o tom jakoby letectví, je to spíš o tom, jakoby ty počítače to tam kontrolují a ty tam jsi jakoby ten manažer, který to kontroluje. Pořád musíš na nějaký fáze těch letů samozřejmě zakročit a musíš vždycky vědět, kde ten počítač co dělá a kdy dělá a vědět to. Ale ve své podstatě já si pořád jednou za 3 měsíce pronajmu malou sesničku a chci se s ní projet, protože to je podle mě to letectví a ten duch toho pilota v srdci, to já mám pořád. Z toho karavanu, z té cesty je to velký skok samozřejmě. To bez pochyby. Mně teď napadá, že když si vlastně od léta 2022, což jsme teďka pár měsíců, Hawaiian Airlines hned takhle poskytuje dovolenou, protože ty jsi tady s náma na dovolený vlastně. Takhle, neposkytuje, ale tím, že je nedostatek pilotů, no se to je za červený kruh teďka, tak vlastně čekám jakoby na IOE, což je Initial Operating Experience, s tím, že je prodleva, já musím letět určitý hodiny se speciálním kapitánem, což je Line Check Airman, aby mě jakoby očekoval, jestli jsem jakoby v těch standardech té společnosti, s tím, že ve své podstatě oni zatím teďka neví, tím, že je nedostatek jich, tak čekáme prostě, kdy mi tu linku dají. Po tom tréninku, co my jsme neměli skoro jeden den volna, a to jsou 2 měsíce v kuse, co se fakt člověk učí 8 hodin denně a naspamět se musím učit manuály a call-out a flows, tak je to takový příjemný mít jakoby vodech, protože neumím si představit po týdnu jít hnedka do toho. Zase je to trošku nevýhoda v tom, že člověk zapomene, co se naučil před měsícem. Trošku z toho vypadneš. Ale jak říká tatínek, nebo takhle, já to říkám taky, je to něco, jak když se naučíš na kole, tak pak jako do toho hodně rychle spadneš. Jako po 7 letech lítání už jako bych nezapomněla, jak se lítá. Určitě, to určitě. A víš už teďka, kdy bude třeba ten let s tím kapitánem, na který čekáš? No, já si myslím, že během 2 týdnů. Takže předpokládám, že odletím někde v pátek, příští týden zpátky na Havaj. Tam se trošku aklimatizuju, opráším prach z manuálu, abych si to jako obnovila. Tak já každý den se trénuju, co se týče jakoby flows a call-outs, protože nechci, aby tam byla nějaká res. Já teď možná skočím na trochu víc leteckého tématu. Klidně. Byli hodně, hodně o životu, ale když tě tady mám, jsi pilot z Pacifiku, se dá říct. Pacifik, krásný oceán, ale zároveň velký oceán. Když se létá tady po Evropě, tak naplánovat trasu je relativně dost jednoduchý v rámci záložních letišť, diverze a tak dále. Což v Pacifiku úplně takhle nefunguje, protože v Pacifiku máš asi jenom pár ostrovů. Jak pro tebe je tohleto nový v tuhle chvíli, když jsi lítala z ostrova na ostrov, pak jsi lítala po pevnině, teď budeš lítat přes oceán. Je to úplně asi trošku jiný létání. Jak tohle to ty vnímáš? Pro mě, já jsem hodně jakoby často lítala, když jsem lítala u Mokulele, tak jsem třeba si sedla na letadlo a byla jsem v kokpitu, co letěl tyhle ty dálkový lety. A já jsem si to neuvědomila, protože jsem nebyla ten pilot, co zrovna řídí to letadlo. Ale slyšela jsem, že každá hodina nad oceánem je jeden den plavání. Tak to dát trošku do perspektivy, protože teď si vím, že opravdu Havaj je nejdelší jakoby přes vodu, co se lítá a tam nemáš kde přistát. My máme bezpečnostní nějakou strukturu a máme backup systems a tyhle, takže přes tu vodu jako můžeme. I s jedním motorem máš jakoby e-tops, nebo sejdeš dolů a máš nějaký... A kolik máte na Airbusu e-tops, když to řeknu? To 180 je... hodin. Minut. Pro diváky to je nějaký, když to řeknu, regulace, že když vám vysadí motor, tak vy můžete 180 minut bezpečně na ten motor letět, což pravděpodobně to zvládne jako díl a líp, ale je to, že do těch 180 minut ty si musíš najít to diverzní letiště na přistání, jestli je to tak. A hlavně e-top jsou o tom, že ty máš nějaký bod, kde uděláš vlastně kruhy a tam je místo, kde se setká se a buď ty, když
ten bod před tím bodem, než jakoby tam seš, tak jedeš zpátky. Protože bys nedoletěl dál. Nezáleží na směru. Prostě, prostě máš ten nějaký bod rozhodnutí, kdy buď letíš na tu destinaci, ale bezpečně, i když vyjde ten, i když prostě by se ztratil motor, tak se dostaneš k té destinaci, anebo než vlastně jakoby máš ten bod, tak se vracíš zpátky. No, taky ten oceán, tak to není úplně ideální hladina, kde se dá přistávat. Je tohle to třeba v rámci výcviku? Jako máš tam standardní výcvik, co se týče jakoby ditching, což je přistávání na vodě. Oni tě to naučí, ale podle mě nikdo tě nemůže připravit na to, pokud se ti to stane. Jo. Buďme upřímní, jako do toho oceánu já bych jako nerada jako přistávala. No to asi nikdo, no. Já taky ne. Jak probíhá ditching, výcvik ditchingu? Tak oni ti řeknou, jakoby, že jo, jak máš přistát, že ne jakoby do vlny, že jo, protože by tě převrátila. Ale jako teď si vím, že kdybys byl za tmy a měl bys to pokládat do vody, do oceánu, tak... A létá se to třeba na simulátoru nebo něco takového? Nebo se to jede jenom teoreticky? Jenom teoreticky. Jenom prostě teoreticky si řeknu, tohle bych chtěl, tohle bych nechtěl. Takže promiň, ale teda v tom případě jenom... Ano, přesně lítáme, teď se bojím já. Ale jenom jsem si vzpomněla na to, jak nás teda vyháněli a museli jsme skákat do bazénu a podobně a tam simulovat skutečně jako to, jak se budeme zachraňovat. Tak to se vás netýká, že byste vůbec někde šli do bazénu nebo do nějaký vody a tam skutečně úplně jako na ostro, jak by si se dostávala z toho kokpitu ven. Ne, nám udělali teda výcvik s tím, že máš ten člun, který se odpojí od toho letadla a ty tam jenom jakoby nasedneš. S kufříkem. Ne, oni jako prej už to nepožadují, jakoby, co se týče výcviku, takže máš jakoby člun, máš opravdu ten velký jakoby nafukovací člun, ty tam jakoby vlezeš, oni chtějí, aby jsi se zakryl takovou tou plentou pod tím, tou plachtou. A každý to těch 15 lidí to udělá, co tam je na tom výcviku. A děláš to jakoby sama, takže nejseš vůbec v bazénu, nejseš vůbec jakoby ve skupině a zase vyjdeš a seš a máš to jakoby... A vy tam máte nějaký výcvikáč, nějaký tréninkový centrum. já si říkám, protože... To je dobrý. Na Havaji, já jsem byl na Fiji a tam mají přímo leteckou akademii, protože si jim vyplatí postavit tam akademii a vycvičit tam místní, než aby je posílali na výcvik do Austrálie nebo do Ameriky. Tak z dlouhodobého hlediska se ti to vyplatí mnohem víc. Vy tam máte něco takového? My tam máme výcvikový centrum a já si myslím, že pro letušky oni pořád dělají v bazénu. Ale pro piloty už ne. Ty to mají víc jakoby teoreticky ten výcvik a my máme jakoby co se týče simulátory máme ve Vancouveru, v Miami i ve Francii, ale simulátory na Havaji nemáte. My máme jeden. Máme jeden na 330, jeden na meziostrovní, což je ten Boeing 717. A potom na tu 321, tak to máme. A máme vlastně, jako čekáme na ten Dreamliner 787, tak ten je jako v čekání. Tak ty tam máme, 4 tam máme. A je to takový ten full flight simulátor, co se... Full flight, pak tam máš jakoby flight FTD, což je flight training device. A to jsou jakoby půlka maketa, půlka počítače, kde se učí ty procedury. Mm-hmm. Abys vydělala ty flows a callouts a tyhle ty věci. Já si jenom říkám... Teď už přes vodu vůbec nechci. Ne, vůbec. Jako to platilo vždycky, jo, a to je jasný, ale... To vždycky, ale... A tak to je adrenalin. Buď a nebo ne. Když se cvičí ditching, tak v Dubaji na to mají bazén a v tom bazénu je studená voda. Ale teď si říkám, jako jestli na Havaji... Jak na Havaji můžeš simulovat ditching, když tam všichni jako rochní jako v teplý vodě? My jsme byli někde nakladně v bazéně a tam bylo přítulný. Za světlávy, žádný vlny. Takhle, kdybych musela, tak já si vyberu Floridu, protože ten Pacifik je docela studený. Musíš mít hodně dlouhý e-top. To v tu chvíli si právě můžeš vybrat, což je fajn. Teď si vím, že já jsem si pak říkala, já mám vlastně štěstí, že za těch nějakých 2000 hodin a když jsem jako skákala za špatného počasí z jednoho ostrova na druhý a ty tam nemáš nic a máš vlastně nějakou výškovou hladinu, kde i když ti vypne motor, tak jako teoreticky bys měl jakoby doplachtit na tu pevně, tak si říkáš, asi ne, asi bys to jako položil do toho oceánu.
Jakože si říkám, že jsem jako by měla, tak ne, jako jasně, je, tak dobrý, že to se mnou nezažil. Tam vůbec nebude. Ale ne, ale to je dobrý náhrub. Jako mě tady napadá trošku ještě jiná otázka, když ses k tomu vrátila, k té cestě, k tomu karavanu. Tak kdyby ti vysadil motor a ty si doletěla nad pevninu, bylo by tam vůbec jako kde přistát? Protože a, jako a to právě, jsou ostrovy. Protože jako, tam jsou hory, že jo? To jsou hory, jako to tady máš jsem, jako pole, že jo? Dáš to na řepkový pole. Třeba. A já jsem tenkrát, když jsem tam lítala, tak já jsem ve svý podstatě vedle těch skalisek, já jsem vždycky si říkala, kam bych, pokud by to nebyl oceán, a měla bych dostatek té výškové hladiny, kam bych já to položila. Vždycky jsem se dívala na nějaký lán nebo když to nebyla skála, tak možná tamhle bych se vešla. Víš co, jako, ale, no, ale... Že potom jako logičtější je zkusit tu vodu, než se rozbít o skálu. No. Jenže takhle, v tom můžu říct, že v Pacifiku je docela ty vlny. Jsou tam v období listopad do nějakého dubna, tam jsou hodně velký vlny. A tam je to opravdu, že já bych tam přestávat nechtěla. Takhle tě, upřímně ti řeknu, že opravdu ne. Tak si to vysazení motoru musíš naplánovat od června do října. Do října. Zaplať pánbu, tohle všechno jsou věci, které se naplánovat dají, takže... Dobře, tak. Ale měli jsme tam, byl tam kolega v Mokulele, který mu vypl jakoby motor, úplně naprostý selhání a v noci přistál na dálnici, na Maui. A vlastně nepoškodil nic, kromě toho, jak zastavili, tak se zastavili o jednu ceduli, co trošku jakoby nakřápo křídlo, ale jinak nic. Všichni odešli po svých. To člověk vidí občas v Americe, nebo respektive vidí záběry z Ameriky, kde to někdo posadí na dálnici. Oni ty dálnice jsou tam široký. Jako jo, tam je to hezká přistávací dráha, když nikdo nejede. Ty jakožto čerstvá pilotka Havajanu, kam se těšíš nejvíc, až se proletíš? Já se strašně těším do Sydney. To se určitě těším a do Japonska. Jako mám z toho respekt, protože myslím si, že ta angličtina, ten přízvuk tam bude u těch Japonců takových jiný. A to si myslím, že i ty sezónní kapitáni, co už tam jsou 30 let, tak říkali, no já jim se nerozumím. Ale jako vím, co mám dělat, tak jako letím, ale co se týče, já se hrozně těším do Asie. Jakoby Jižní Korea, Japonsko a zpátky na západ, tak to už budu, tam to znám, tak tam, co vyznám, tak tam se taky těším. Papet, Tahiti. A nebo Tahiti, no. Papete. A to jsme měli dřív, Havajen před covidem mělo, co bylo 6-denní jakoby rozvrhovej trip, že jsi tam přiletěla a mě tam pět dní na Tahiti a pak zpátky. No a teď to máte jak u Havajanu s flotilou? Máte 330. Máme 330, máme 321, co lítají jakoby ten západ, protože ten dolet tam není jakoby dál. A 717, tak to jsou meziostrovní. A kolik? A čekáme na 787 Dreamliner, tak to čekáme, ale bohužel tím, jak byl Max, Boeing Max, tak se to všechno pozastavilo. Jasně, takže, to čeká teďko spousta společností. Jasně. Takže asi víš, ale čekáme, že doufáme, že hodně lidí, co jsou na 330, odejdou do Dreamlineru. Tak pro tebe možná dobrý, aby ten Dreamliner se opozdil ještě víc, protože s tou 330 si nalétáš víc destinací. Až přijde Dreamliner, tak nějaký destinace sežere Dreamliner. Asi jo, ale takhle, jsou tam takový trošku, nevím jestli, ne pomluvy, ale s tím, že se bude snažit možná Havajan na evropský market. A mně by se to strašně líbilo, jako mít Honolulu Amsterdam, nebo Honolulu, takhle pro mě. Jo, já taky. Já je hrozně prosím, aby tam dali Honolulu Madrid, aby to bylo jako jednodušší. Já nevím, jak oni samozřejmě mají nějaký jako specialisty, který jako studují ten market, víš jak třeba Honolulu London. No ne, jako bez pochyby, jako market to 100% je. Já teď jenom přemýšlím o té délce toho letu, protože takhle, to bude... Takhle, bylo by to asi 16 jako, hodin, 4 piloti. Ultra long a ten Dreamliner, on jako nemá
úplně kapacitu na tak, no, nechci říct, nemá kapacitu, ale prostě nad určitý počet hodin, 15, 16, 17 hodin, už máš prostě problém s tím, že musíš omezovat počet cestujících na palubě, jestli vezmeš vůbec zavazadla, teď se to stalo, 16,5, 17 hodin let z New Yorku na Nový Zéland a prostě vidíš blbý počasí, fouká vítr proti a najednou buď se rozhodneš, že vyložíš nějaký cestující, nebo vyložíš kargo, vyložíš prostě i těm cestujícím kufry. A takže je otázka, jestli to vůbec je s tím letadlem možný. Asi všichni bychom si to tady přáli, aby to bylo možný. A pro tebe by to byla jako velká výhoda samozřejmě. Ale pak tady máš ještě ten formát, jako se lítá třeba přes San Francisco, se lítá z Fiji a z Tahiti, se lítá buď přes San Francisco nebo přes LA s mezi přistáním a pak pokračuješ dál. Tak možná i na to by se ten výhled vyhodil. Takhle, je tam jakoby zase další lidi říkali, že možná budeme mít zákonu v LA, ale to jsou, víš co, to jsou všechno takový ty zvěsti, což jsou další, což si myslím, že zvěsti nejsou, že podle mě Hawaiian teďka udělá deal s Amazonem a budou lítat docela, protože my najednou nabíráme, my jsme měli 800 pilotů, třeba byla třída 8 lidí, najednou je 20 lidí, každý měsíc, takže najednou všichni říkají, To není pro nic, oni nabírají hrozně moc pilotů pro jaký důvod a tam je asi nějaký udělaný, možná nějaká zpráva přijde, doufám v brzku, že udělají jakoby smlouvu s Amazonem, že ta Havaj bude jakoby rozvážet ty, yes. Že možná budeme dělat trošku kargo, nevím, fakt nevím, ale jako, mě by se to líbilo. Samozřejmě. Jako čím víc karga, tím víc letadel, tím víc pilotů, tím víc lítání. Ale aby se to potom nestalo, že budeš lítat jenom z Havaje do LA a zpátky zase. Ne, to by se mi nelíbilo, to ne. No dobrá, takže teďko tě bude čekat návrat na Havaj. A jak létáš, když třeba letíš z Prahy na Havaj? S kým letíš a přes co letíš? Teďka jsem, takhle, já jsem přiletěla přes, já jsem se stavila teda na Floridě. S kamarádama, se známýma, ale letěla jsem Miami, Frankfurt, Praha. Nejlepší bylo, když byla Delta spojení, měli Praha, New York, New York, Honolulu, tak to se mi nejvíc líbilo, ale myslím si, že přes ten New York je to nejlepší. Protože tam už můžu skočit na naše letadlo a můžu jít se odpočinout do té kabiny pro piloty a tam je to takhle, můžu se tam je to příjemnější být na tý svý společnosti, kdy už ty lidi... Jseš doma, no. Jseš prostě doma. No. Už v New Yorku jseš doma. Můžeš, i když letíš takhle jako pilot, vrací se třeba z dovolený svojí, tak můžeš využít i tady tu... Tu crew rest. Jo? Můžu, no. Uh-huh. Mám tady klíček, který mě tam dostane. Jo, takhle, klíče. Pokud tam je na prázdno. Kolik je? Máme tady nějakého zámečníka v baráku? Kde nechoďte, pasažeři tam nechodí, ale můžu. A většinou to vlastně souvisí s tím, jak ten Hawaiian jakoby operuje, že každý je jakoby člen rodiny. Takže když ty tam přijdeš, jakoby pilot, který tam je na standby, mm-hmm. a ty si jim představíš, samozřejmě já zase jim tam vždycky přinesu něco, protože si toho vážím, že to je zadarmo, tak tam přinesu nějaký čokolády nebo donaty a oni vždycky mi to nabídnou, že si můžu tam jako jít a v tom není, pokud tam není ten pilot, který vlastně jakoby pilotuje, ale oni se stejně střídají tři, takže a mají ještě vyhraněný jedno sedadlo, což je v první třídě pro ty piloty, takže je to na tom pilotovi, co řídí, se rozhodnout, půjdu dolů do toho odpočinkového, odpočinkové oblasti, nebo si rozhodnu tu sedačku. Ale neměla jsem problém s tím. A ty jsi zmínila teda to, že pokud letíš jako zaměstnanec na linkách Hawaiian, tak je máš zdarma. Máte nějaké volné letenky nebo standby letenky na jiné aerolinky? Máme, ale musíš tam platit taxi, no. Zaplatíš a čekáš na to, jestli se vejdeš, takže klasika. A pro mě, můžu ti říct, že už teďka, jak jsem lítala právě ve SkyWestu ten commuter, jak jsem snažila, pro mě já už si tu letenku radši koupím. Já nemám ráda ten stres s tím, jestli tam čekat nebo nečekat. Co se týče Evropy, tak já bych si ji radši koupila, protože mám omezený časový prostor a co když někde jakoby zůstaneš viset a nedostaneš se na let a teď tam seš na letiště a co tady?
Jo, tak je to určitě jako adrenalin, ale rozhodně tak si to zažila. To zas vyvažuje ta cena té letenky. Já teďko mám tady ještě váš časopis, co si přinesla. A koukám, co tu máte, Honolulu, mezinárodní letiště. Když se podívám na Hawaiian Airlines, jakožto na velikost aerolinky, je to aerolinka, kde se třeba jako znáte mezi sebou, kde jako máte už jako nějaký vybudovaný prostě vztahy, že to je fakt jako komunitní, jak říkáš, ty rodina. I když máme teďka, jako rosteme, co máme okolo 900 pilotů, tak třeba já zrovna v té budově, kde bydlím, tak zrovna soused přes vlastně chodbu je pilot na 321. Takže se známe a byl docela zábavný příběh, když já jsem začala, tak na mě v sobotu odpoledne zaťukal někdo. A já jsem se zrovna učila ten manuál, říkám, v teplákách, co kdo mě teďka ťuká. A ťukal na mě ten hlavní manažer, co vlastně nabírá piloty, a na mě: Veronika, jak se máš? Pojď na drink, tady jsme u Rose. Takže tam vlastně soused, ten je můj pilot a hodně jakoby se tam lidi znají a jsou tam sousedi a je to tam je to jakoby hodně blízká komunita a znají se tam lidi. Jakoby. Kolik je Čechů? Máš tam nějakého krajana nebo krajanku? Mám tam krajana teďka a to jsem byla docela v šoku, protože to jsem nečekala, já jsem si říkala, dobře, budu první česká pilotka pro havajské aerolinky. A v té samé třídě, kde jsem byla já, sice já jsem mu teda jakoby senior, je to větší, tak byl Martin Zeman. A to mě... To i kdybych chtěla vymyslet, tak to nevymyslím. Můj kamarád z Maďarska, který dělal pohovor se mnou, říká, odkud vlastně se? Já říkám, Czech Republic. A on... To tady někdo sedí a říká taky, že je z Czech Republic. A já jsem se otočila a Martin tam na mě suverénně, tak jak se máš, Veru? A já říkám, no tak tohle nevymyslíš. Takže mám tam krajana, ten teďka lítá na 717 meziostrovně a měl jako podobný příběh jako já a my jsme se tomu hrozně smáli. Že to fakt nevymyslíš. Já jsem myslel, že nám odpovídáš na to, jako že tam je nějaký krajan jako na Havaji, jako že na ostrově, ne, jako ve společnosti jsem dokonce chtěl říct, jako tak to je. Jo, to vím. No já jsem ve společnosti v Arlinka. No, já jsem to tak pochopila. No, mě nenapadlo, že odpovídáš jako v Arlinkách, to já jsem překvapený, že tam ještě někde jiný. A to proto říkám, že já bych to v životě nevymyslela. A pak jsme se jakoby vlastně, on byl taky u SkyWest, a pak jsme se jako bavili o tom, že on jako šel v mých šlépějích, nebo já jsem jakoby šla a on byl vždycky pár míst pode mnou. A já jsem říkala, já jsem vždycky viděla jeho jméno Martin Zeman, ale nedala jsem si jedna a jedna dohromady a až teda jakoby jsme se na Havaji seznámili. Jsem hrozně ráda, že ho tam mám a takhle, on bydlí na Maui, takže my nebydlíme na stejném ostrově, ale... No jo, ten s Maui, jasně, no. Takže doufám, že ho tam navštívím na Maui, což byla jsem tolikrát, ale těším se za ním a za jeho manželkou. No vidíš, to je přesně ono, bydlíte skoro naproti ale navštívíš nás. A... Přesně tak to je. Klasika. Veru mě napadá, promiň Rosťo, Veru mě napadá, když se na nás podívám a máme tady tu krásnou květenu, ten květ za uchem. Když jsem se koukala na fotky a vlastně informace Hawaiian Airlines na jejich webové stránky, tak cabin crew, nebo ty posádky, letušky, to mají vlastně v rámci té uniformy. Mají ten květ za uchem. Co piloti, co pilotky, co vlastně vy oblíkáte? Ačkoliv jsme to určitě asi už teďka během podcastu viděli v rámci těch fotek z tvého Instagramu. A tak popiš nám, můžeš mít květ za uchem? Já protože teda to děkuju moc. Ale jako pilotka budu mít čepici, takže nemůžu mít kytku a musí to být vlasy v culíku upravený. Ale mrzí mě to, protože u Mokulele jsem měla udělanou kytku, každý den jsem měla jinou kytku. Dalo mi to, že s nechtama a ze vším, tak jsem se tam jako užívala, ale v letušky mají nádherný kytky. To já jim občas závidím, oni to tak u mě, a to mají z čerstvých kytek. A to si udělají tak nádhernou na hlavě tu čelenku z těch kytek, že... A mají čerstvý i na letech zpátky, protože
No ne, jako moje moje zkušenost je taková, že jak Fiji, tak Tahiti Nui mají ty kytky umělý, protože prostě nevydržej, když jako lítáš jako dálkovku. Tak jako jestli jako to na cestě z Havaje není přinás to poživý. Já si myslím, poživý. Že tam to mají čerství a zpátky umělý. Dokud jako to neodkvete. No ono to nevydrží, že? To nevydrží. To je přesně, jak se dávají takový ty věnce, že jo? Myslím, že myslíš, že když jsi přistál, že jsi dostal věnec. A dostal jsi věnec. No, my jsme tam měli přátelé, takže jsme dostali věnec. Ale jakmile to doneseš na hotel, položíš to, tak prostě za hodinu to prostě odejde, jako jo. Jako voní to krásně, ale je to hezký tak na tu fotku, je to hezký, prostě je to ceremonia, je to moc pěkný, ale jako nic to nevydrží, takže předpokládám, že na tom dálkovém letu, co prostě letíš jako do Tokia, no to jako prostě, že to máš jako na 2 hodiny a pak to prostě vymění za něco jiného. Otázka, jaký je dress code na palubě pro stewardky, to máš třeba jako máš kloboučky, že? Ano. Taky prostě při nás jenom pak na to cestu spát, tam a zpátky z letadla. A to vy jste museli mít, jakoby? Když jsem začala lítat, tak jsme klobouky měli úplně v začátku a bylo to jenom na cestu tam do letadla a z letadla. Stejně asi podobně to mají Emirates, že vlastně potom už v rámci toho servisu samozřejmě klobouček nemáš. Ale tohle by mě napadlo, že pokaždý, když přijdeš do práce, tak si vyfasuješ teda tady svoji čerstvou kytku, tu si píchneš za ucho a jako, nevím, možná z toho čerstvá, ta umělá je asi jako... Že dojdeš na briefingovku a tam prostě košík s kytkama. Jako samozřejmě máme ale taky jako čerstvý, ale možná jim to navrhnu. Jako těžko říct. Tady máte v magazínu napsáno, že na polubě nabízíte chutě Havaje. Co to jako je chutě Havaje? Co si člověk představí? Když se říká Česká republika, tak česká kuchyně se představuje hodně špatně jako lidem ve světě. Vysvětlím, co je knedlík a co je svíčková. Knedlík. Co je Havaj v tomhle zem? Havaj tak je to tropický. Je tam hodně takových těch, teď budu muset to říct anglicky, passion fruit a tyhle ty little koi. A je to ananas, tak to je takový specifický pro tu Havaj. Prostě oni se snaží těm pasažerům ukázat tu Havaj, když už nastupuješ do toho letadla. Takže tam jsou, oni se snaží dávat tyhle ty sušenky, tak ty se vyrábějí už z 20. roku na Havaji. Třeba s kokosem a s tou guava. Guava to je tam taky hodně jakoby rozsáhla, to tam roste na každém rohu. Takže to, oni se fakt snaží to tam prostě, aby ty pasažeři to cítili, aby se cítili na té palubě jako na Havaji. Jako na Havaji. To je pěkný, ale jak se cítí pilotka v kokpitu v konkurenci pilotů? Je to složitý. U havajské aerolinky nebo u jakýkoliv? No, ty jsi před chvilkou zmiňovala, že havajská linka Havajan je trochu asi odlišná, respektive je víc vepředu s ženskýma v kokpitu. Ano, co se týče, byli jsme jedna z prvních aerolinek, co měla plnou posádku žen, co jsme odletěli let a máme jedno z největších procent žen, co se týče pilotek, ale není to tak všude. A co jsem zažila u SkyWest, tak nebylo to jednoduché, jakoby bejt pilotka a bejt s kapitánem, co má zarytej takový ten před někdy, kdy ženská do kokpitu nepatří. Jo, řekni to na rovinu. No. Tak takhle, já ti řeknu příběh, kde jsem se objevila u posádky v LA. Přijdu tam, letušky tam stojí, už jsme u dveří a já jsem zase jako nakráčím a ahoj, jak se máte, já jsem Veronika, tak jsem se představila a kapitán se na mě podíval a říká, zase další prázdná kuchyň. A já jsem se na ní tak podívala a tak jako jsem se usmála a říkám, no já taky nevoním, jako já necítím, jak se vaří ta večeře. A on říká, jo, tak ty seš taková jako ještě jako drsná. Jako drsná, jako že víš, jak odpovědět. Já říkám, hele, já si ze sebe ráda udělám legraci, ale zase, když ty to začneš, tak jako já ti v tom klidně budu přihrávat. Byly tam samozřejmě příběhy, kde jsem přistála třeba v Montaně, právě z toho Minneapolisa a měla jsem fakt hezký přistání. Krásně jsem přistála a kapitán mi říká,
a tak běž, poděkuj pasažerům a buď pyšná na to, jak si přistála, tak tam stojím a jde pán a říká, no kdybych věděl, že vy pilotujete, tak bych v životě nenastoupil. Tak mu říkám, tak hezký den. Jo? Jako tomu se fakt musí člověk zasmát, protože já si z toho dělám legraci. Protože podle mě záleží na tom, jaký má člověk tu kvalifikaci. A nezáleží vůbec na tom, jestli je to žena nebo muž. Prostě pokud máš ty hodiny, ty kvalifikace, tak bys měl být souzený podle toho a ne, jestli jsem žena nebo muž. Mě to navádí trošku na takovej, nebo ne, ani otázku, ale vlastně doplňující informaci, že v rámci kurzu létání bez strachu, tak když se vlastně ptáme těch lidí, nebo padají dotazy, proč se bojíte, nebo co by vám třeba pomohlo, abyste se nebáli, tak tam velmi často padá, já strašně moc bych chtěl ovládat to letadlo, nebo i chtěla ovládat to letadlo, je to jedno, jestli je to muž nebo žena. A další z toho je to, že mě hrozně pomáhá, když vidím, kdo to jako pilotuje a když to je starý pilot. Tak my samozřejmě se jako trošku pousmíváme jako nad tím, že ne vždycky starý pilot rovná se, jo, ale to nemyslím teďka jako špatně, nebo spíš obráceně, ne vždycky malý pilot, ne, mladý pilot rovná se to, že by to neuměl, nebo že by neměl zkušenosti. Takže jestli jsi se možná někdy potkala s tím, že třeba ježíš žena ta nebude umět pilotovat, myslím spíš jako z těch řad těch cestujících. Setkala, to jsem měla pasažera právě, když jsem byla na Havaji u Mokulele, tak jsem měla pasažera, já jsem měla kolegyni, která se mnou letěla, taky stejně stará pilotka, a on se na nás tak podíval a říká, je to vůbec legální, že vy dvě letíte? A já jsem říkala, tak můžete klidně plavat, jsem si z toho nedělala, je to zajímavé. Pak jsem měla pasažera, který u toho karavanu, tam je vítáme jako u schodu a welcome on board a tohleto a jde pán a říká, nebyl by lepší modeling? Mm-hmm. A já jsem mu právě říká, no nebyl, protože ten by byl hodně nudný a to já prostě nejsem. Takže musí člověk odpovědět vtipu, protože jinak kdybych si to bral osobně, tak bych se asi musela zbláznit. Kolik jich je třeba u vás Havajanů teďko? Jako co se týče procento? No, jako když to řeknu nějaký poměr, máte jich třeba víc než ostatní aerolinky? Víc než ostatní aerolinky určitě. Ale co se týče pořád jakoby ve státech, tak je to nějaký 4% žen jsou pilotky. Což je malý číslo, že jo? A světově je to nějakých 7% teďka. Když jsi lítala po Americe, nestalo se ti někdy fakt jako takový to, že třeba ti to nechtěl půjčit ten pilot? Že ty jsi tam byla jako first officer, že jo? To se mi nestalo, jako měla jsem kapitána, který mi říkal, ne, to je na tebe moc. A říkám, ale je to pořád v těch limitacích, tak mi to půjč. Protože když já jsem třeba byla kapitána a lítala jsem s někým, kdo měl, jako neměl nalítaný ty hodiny, tak já, protože jsem byla instruktor, tak jsem věděla, že jim to musím půjčit. Ty lidi se to musí nějak naučit. Takže většinou jsem jim to nechala a právě podle mě ty lidi se bojí, že by neuměli opravit tu svoji jakoby chybu. Jestli víš, co myslím, víš, rozumím, jako, že oni nejsou sebevědomí v tom, co oni umí, aby jakoby zabránili něčemu, co jako proto se bojí to půjčit těm druhým lidem. To je můj názor, ale... Jasně, a teď ještě trošku jako jiná otázka. Když letíš s ženskou a s chlapem, je tam nějaký rozdíl v tom přemýšlení, v té systematičnosti, protože vy všechno máte naučený v rámci výcviku všeho, ale přece jenom tam prostě sedí vedle tebe ženská nebo chlap a vidíš tam jako nějaký rozdíl. Protože když se takhle zeptám chlapa, že jo, tak mi na to nebude chtít odpovědět jako regulérně. A myslíš, že já ti budu chtít odpovědět? No, samozřejmě od tebe čekám jenom upřímnou odpověď. Takhle, upřímně ti řeknu, že někteří piloti, co se týče ze starší generace, s tím měli problém. A to jsem už viděla, to poznáš, jak se k tobě chovají. A já jsem k tomu přizpůsobila svoje chování, že já budu dělat to, co mám naučený, ale jako kamarádi asi na pivo spolu nepůjdeme. Ale měla jsem piloty, který byly úplně, ale to je ta mladší generace. A co se týče žen pilotů, tak ty byly superový. Já jsem si vždycky s každou pilotkou, co jsem letěla, klikla a byli jsme největší kamarádky, protože podle mě ta žena jako ví, čím se ta ženská prochází, co se týče jakoby malinký tý diskriminace, která
se snad jako lepší, ale... Tak ono, na jednu stranu, jako... musíš tam mít, když tady říkáme diskriminace, tak spíše to třeba často o tom zájmu, že když logicky prostě ty ženský se na to nehlásí, nebo je jich tam málo, být tolik. Tak logicky tam bude létat méně. Takže spíš jde o to, co tady děláme teďko, právě. Motivovat a ukázat, že to je pro každý, že to není jenom práce pro chlapy, ale že ta práce nebo život v letectví, to je lifestyle, to není prostě jenom o tom být pilot, Peťa by mohla vyprávět lifestyle cabin crew, lifestyle letušky. Měl jsem tady jenom mikrofon a všechno zase křičím do světa. Ale já jsem viděl, že na Instagramu máš právě i spoustu fotek s pilotkama. Je to i něco, na co se třeba těšíš jako víc? Jakože třeba víš to dopředu? Nevím to dopředu, ale když vím, že jsme jakoby, když to řeknu, celá posádka ženská, tak jsem nadšená, protože si říkám, že to se to nestává tolik. Jako mně se to stalo dvakrát za SkyWest za 3 roky. A to jsme opravdu byli všechny nadšený, že jsme... 4 lidi? 4 lidi se sešli a teď nestává se to často. Když je člověk, když má nějaký standardy a je profesionál, tak může vycházet s kýmkoliv. Nemusíme být jakoby nejlepší kamarádi, ale děláme tady práce, na kterou jsme naučený, máme nějaký checklisty a tyhle ty věci a... Takhle, já jsem říkala jednomu kapitánovi, já vím, že nemůžem být tvůj šálek kávy, já vím, že jsem ten nejlepší, ale to se o tom si popovídáme později. Tak já to všechno vždycky hodím jakoby do humoru a ty lidi jako mi našli ke mně cestu, co se týče jakoby tý posádky. Neměla jsem nikdy, možná tak dvakrát, že jsem si řekla, tak s tímhle tím člověkem už nikdy nechci letět. Ale to bylo zarytý opravdu, že tam to bylo i kulturně si myslím, že to bylo... Mm-hmm. Že neuznával jako jak ani pohlaví jako ženský v rámci teda práce. A právě proto já si myslím, že některé ženy až moc jakoby křičej ženská jakoby cabin crew a tyhle ty, tak to jakoby zhoršují těm ženám, kteří to berou úplně v pohodě a říkají si, tak se tomu zasměju, když mi někdo řekne, že je prázdná kuchyň. To je další věc, která já na to ještě chvilku navážu. Což možná je kontraproduktivní, je ten hlas, že nikdy, ano, je důležitý ho mít, ale jestli to někdy už prostě není až moc, že když máš feministické hnutí, tak chápu, že bojí za něco, ale někdy to může být až přestřelený a pak to může ublížit všem. Je, protože hodně ve své podstatě pilotů si myslí, že další pilotka. To se tady bude křičet, nebude mě pítat a teď já musím mít vlastně ve své podstatě proti tomu a dokázat, že nejsem ten stereotyp, že nejsem jakoby, že umím lítat, mám nějaký kvalifikace a ve své podstatě buď si klikneme jakoby dva lidi. To jsou potom už i ty kvóty, že prostě najednou jako řekneš, že budeme zaměstnávat jako ženu, protože je to chtěný, je to trend, ale přitom třeba... Ta ženská se musí potom osvědčit a potom větší stres, větší napětí, větší všechno a z té druhé strany už to zase vnímají ty lidi, no ta tady je jenom proto, že prostě musíme splnit nějaký kvóty. A myslíš, že mě to třeba neštve? Já s tím nesouhlasím, protože podle mě, co se týče letectví, tam jsou kvalifikace, máš nalítaný hodiny a buď seš kvalifikovaný a dokážeš projít tím tréninkem a nebo ne. Takový to jako křičet, že jsem jako ženská, nějaký jako benefity z toho fakt nemám. Takže já to vidím tak, že by opravdu se mělo koukat na to, jestli ta ženská a nebo muž jsou kvalifikovaný a nebo ne, projdou tím tréninkem a dobrý. A nějaký rozdíly mezi tím dělat, jakoby mně přijde, že to právě některé ženy stěžují těm, co jako se tomu dokážu zasmat a proč si to jako mám brát jako pod kůži. Vlastně, no. Tak platí to asi jako... osobně, platí to i obecně asi v jiných těch odvětvích, je fajn to brát jako osobu obecně a nespecifikovat to pohlaví, protože už jich máme teďka 56, tak to budeme velmi těžko vybírat, kdo vedle nás letí. To je na další konverzaci. Přesně tak. No, tam nebudeme zabíhat. Ale já si myslím, že tohle to můžeme uzavřít ještě jednou otázkou, protože ty jsi k tomu tématu mnohem blíž než my tady v Evropě. A to je nějaká genderová korektnost a vyvážení. A můžu to ilustrovat na jednom příkladu. Virgin představil uniformy pro crew, kde stevárci může vzít sukni
a stewardka si může vzít to, co nosí stewardi. Jiřina si z toho dlouho dělala srandu, kdy stewardi budou moci začít nosit cukně, až se to opravdu stalo. A není to jenom jedna společnost, může to být například i JetBlue nebo Alaska. Jak ty vnímáš ten trend? Možná se zeptám i Péti, jak vnímá ten trend, protože jako já jsem relativně konzervativní člověk, tak mi řekněte svůj názor a já vám pak řeknu svůj. Tak já mám začít. Já si myslím, že jsou určitý, takhle já vždycky říkám, tak proč já nemůžu teda řídit v sukni? Ale mně by to nebylo příjemné, jakoby když tam mám ten knipl, tak asi těžko tam budu v sukni. Ale podle mě, za můj názor, si myslím, že ty letušáci by měli mít normální kalhoty a v sukni. Já respektuju každýho názor, jak se cítí, ale v tomhle tom, co jsou uniformy, by měly asi zůstat tam, kde je ten standard. Podle mě, ale zase se bojí samozřejmě urazit tu druhou část, že jo, který mají ty pocity a chtějí se tak cítit, ale v tu chvíli... No ale teď mi řekni, existuje ta druhá část, protože tohle se udělá pro PR a imisté společnosti a v té společnosti to využijou třeba 4 lidi. Z no, tisíce. A jo? Toho, no. Jo. Že prostě se o tom lidi bojí mluvit. No, takhle, podle mě běžný Američan... To je dobrá otázka od Jiřiny. Běžný Američan ti řekne, že se mu to nelíbí. Že nechce, aby jeho děti viděli letušáka v sukni a namalovaného. Ale zase tím na druhou stranu urážíš tu druhou stranu a když se vezme, že já jsem člověk, který... Mně to je jedno, můžeš být oranžovej, zelený, žlutej, buď jsi profesionál a děláš tu svoji práci a respektuješ ostatní lidi, tak je to úplně jedno, přece to si vezmeš. Ale jsou určitý, jakoby, to bych mohla rovnou běhat nahatá a říct si, dobrý, tak to je moje expression a moje, jakoby, views, tak to berte. Tak, ale, jakoby, společnost to neděláme, tak proč to, jako najednou, jakoby, plyne do tohohle toho. Teď asi možná si část lidí rozepřu, ale prostě si myslím, že by tam měly být nějaký standardy, co se týče toho, že... Shodneme se na tom, že my respektujeme jako každýho, ať si dělá, co chce, jak chce, kde chce. My se tady bavíme čistě o profesionálním provozování aerolinky, která má splňovat nějaké svoje standardy. Já řeknu třeba svůj názor. Já když vidím teďko takovýto ležérní oblékání, forma... ani ne kaloty, ale prostě džíny a tričko a k tomu tenisky, tak mě už to prostě zavání takovým určitým despektem a nerespektováním cabin crew, jakožto cabin crew, protože očekávám, se řekne uniforma, uniformní kázeň, očekáváš nějaký respekt. A když ten člověk před tebou stojí prostě v uniformě, a to je jedno, jestli to jsou šaty, kalhoty, nebo co, ale má to střih prostě uniformy, jsou všechny letušky z té varti, jsou prostě stejný, tak to vytváří určitý prostě respekt. A když ten člověk něco řekne, tak toho člověka posloucháš. Jakmile před tebou stojí člověk v teniskách, v kalhotech a v tričku, tak prostě vedle tebe stojí další cestující, co si někde jako šlehnul před letem prostě pilulku a teď říká, že je stevard. Jako. Jo, ať mi to kdokoliv prostě promine, ať mi za to kdokoliv nadává, ale já v tomhle tom jsem konzervativní a prostě nevidím v tom nějaký velký přínos. A to se vůbec nebavím o nějaký genderový korektnosti, kde my tady maximálně jsme řešili nějaký prostě barvy triček a že teď si můžeš vybrat z 12 triček a 12 variant uniformy. Co to má společného s uniformou, že jo? Když prostě si můžeš vybrat jako 12 verzí. Nevím, jak se na to kouká Péťa, teď mě zajímá názor, Péťi, protože Péťa nás to mítala. Já jsem tak někde, samozřejmě držím s vámi, chápu, že tohle jako téma je samozřejmě aktuální, určitě složitý, mnohem víc složitý pro toho, koho se to týká a samozřejmě třeba pro koho je podstatný, narodila jsem se jako muž, ale chci chodit teda v sukni a tak dál, to už asi není úplně tady téma pro nás, ale souhlasím s tebou, že prostě uniforma vždycky byla braná a chápaná tak, jakože pomáhá vzbudit nějaký respekt v tom dobrém slova smyslu. Samozřejmě má vymezit toho člověka, jakože tady jsem teďka já, jakože posádka. A když si to vztáhnu na sebe, jakože já jsem teda žena, narodila jsem se a tak se tak cítím, chodila jsem v sukni, ale měla jsem i přesto stejně dáno jasně vymezeno, co si mám namalovat na obličej, co si mám učesat a co si mám vzít třeba, nevím, jako na ušnice.
Pokud se mi, by se mi to nelíbilo a zbrojila bych proti tomu, protože mám zrovna radši místo kuliček prostě vysací náušnice, tak tam byla akorát jediná volba, nepracuj pro naše aerolinky, zkus to někde jinde, a nebyla další jiná možnost, tak asi se na to koukám takhle, ale samozřejmě nechci se prostě nikoho dotknout v žádném případě. Samozřejmě beru to zase z té druhé strany, když si vezmu, že jsem jako cestující a vidím v posádce prostě jasně pro mě vypadajícího muže, který jde v sukni, tak samozřejmě je tam nějaký zatím rozpor. Možná až budeme o dalších x let dál, že to třeba bude jako v rámci společnosti chápáno vnímáno třeba jinak. Takže tak. A nebo Virgin tam budou mít spojený se Skotskem. No, ale ty jsi řekla jednu zajímavou věc. Obyčejný Američan to vnímá tak, že nechce, aby jeho dítě tohle třeba vidělo. Nechce, no. No, ale teď to může potom poškodit. Já chápu, že ne to dítě, ale business model ty aerolinky, protože pak jako, když si začneš vybírat aerolinku a prostě víš, že tady se ti může stát něco, co nechceš, tak si vybereš prostě konkurenci, když tam lítá. Jo, to máš třeba přesně případ, se podíváš na Middle East nebo na Asii, tak tam máš jasně daný prostě dress code, který je, tady máme prostě fotky, spoustu fotek, každý to zná, jako ať už Katarci, Singapurci, Emirates, prostě máš tam ten dress code a ty lidi to prostě mají rádi. Je to prostě marketing, je to součást toho produktu. No, jasně. Takže ty vlastně vytváříš nějaký nový produkt, kde vlastně ten benefit obracíš v tvoje negativum, že to prostě může zapříčinit určitý jako odliv, neříkám všech, ale prostě když si vezmeš, že jenom to, že budeš mít hezký marketing, ti může způsobit odliv jako pasažérů, tak jestli to má vůbec jako smysl. Ale on samozřejmě může způsobit i příliv, že jo, nových, jo, naopak, ale jaká samozřejmě je tam, jakoby, víš, to rozmezí, jak je ta skupina velká. To já, už... tady zase, to je, no, tady, ale mě, to už ale jako... To je, ale zase jako... Takhle, ale... Nikdo to tady prostě neřeší, nikdo tu diskuzi tady jako nevede a to je jenom otázka času. A vybral jsi zrovna mě, tak to děkuju. No to je otázka času, je to názor, než se to přeleje jako do Evropy, protože jo. teď názor, prostě budu vem, mít, že, budu mít že na zádech, za dva roky prostě s tím přijde Lufthansa jako třeba, jo. Hele, to je... No. O tom můžem debatovat, no, ale... Jak Havajan se na to kouká? Kdo u vás nosí sukně? Ne, kdo ale nosí tam... kytky? Kdo může mít kytky? Já si myslím, že teď tam zrovna začalo, že chlapy můžou taky mít. Můžou mít ty kytky. Ale proč ne? Jo? Ale nenosí je. Na mě oni jako respektují ten... Tradici. Tu tradici, že prostě ta žena má tu kytku a ten muž... viděla jsem jakoby... Může, ale ne jako od nás z Hawaiian Airlines jsem neviděla ještě. Tak ona, ta kytka, to nebude zase takový problém, ale... To spíš je jako upřímně, ta sukně, protože pak si říkám, proč já teda nepilotuju v sukni? Ale mě by to v životě... A můžeš nebo ne? Ty když jsi vyfasovala uniformu, ne. Tak co tvoje uniforma? Tak mám kalhoty. Máš kalhoty a to je jasně daný. Od začátku už od mokulele prostě... A rolinky jedou kalhoty. Teď je otázka, jestli tam není něco špatně. Jako tady není ten počátek toho, že by si směla ty vybrat vlastně, jo? Takže můžeš založit Unii za hnutí za práv pro pilotky. Pilotky já mám ráda ty kalhoty. Ono ty dlouhý lety, já nevím, jestli tam chtěla v tom sukni. No. To asi ty punčušky. Tak doufám, že tady budeš hodně stříhat teda. Tohle to půjde celý jako. Pak musím udělat nějaký selfiečko, které všichni čtyři. Jo, pak uděláme selfiečko a my, než uděláme selfiečko, tak si dáme krátkou pauzu a budeme pokračovat otázkami od diváků. Mám tady první. Zažila jste někdy nutnost použít záložní letiště nebo divert někam, kam se úplně nelétá běžná linka? Měla jsi vůbec někdy nějaký divert? Měla jsem a to bylo, že jsme měli pasažerku, která měla infarkt. A to jsme letěli z LA do Oklahoma City a první hodinu normální let a pak najednou zazvonil emergency jako čudlík, který jsme zkoukali, že to oni se přemáčkli, to jako nic nebude. Pak jsme teda odpověděli a já jsem byla pilot monitoring, takže jsem odpověděla a letuška tam neskutečně ve stresu, že tam mají paní, která spadla na zem, strašně se klepe, nemůže dýchat, stěžuje se na bolest na hrudi, s tím, že my jsme začali přemýšlet, kam jakoby
se jakoby odkloníme s tím, že my jsme nevěděli, znáš to, pasažeři možná mají nějaký jakoby nepříjemnost nebo něco jim je nepříjemný, tak jsme říkali, ještě počkáme, uvidíme, dejte nám vědět, monitorujte to, my zatím uděláme, kam bys mohli jako divertovat. A nemůžeš z 35 tisíc feetů, nemůžeš přistát během 5 minut, takže se musíš dívat na okruh nějakých 100 mílí. A našli jsme Albuquerque, což je v Novém Mexiku, tak tam bylo letiště a říkáme, dobře, tak počkáme ještě chvíli, já začnu za nějaký počasí čísla, tak jsme to tam udělali s kapitánem. My jsme pracovali hodně dobře jako tým. Já jsem dělala úkoly, on dělal to, co měl, protože letěl. Volala tuška, že to zhoršuje, že to je fakt špatný, že tam mají 2 sestřičky a říkají, že to je fakt jako infarkt. Takže během 10 minut jsme klesli, vlastně jsme divertovali, dali jsme emergency, že jsme jakoby nouzový letadlo, který musí přistát, a přistáli jsme bezpečně během 15 minut. 35 tisíc stop v Albuquerque a během 5 minut my jsme přistáli, hned jsme jeli ke gateu a paní odvezli a měla fakt infarkt. Konec teda nevím, ale budu doufat, že jí zachránili, protože tam byly 5 záchranek tam stálo, vyvedli jí. A nejlepší bylo, že si pasažery stěžovali, že má jako zpoždění do toho Oklahoma City. Tak to mě pobavilo, říkám, tak kdyby to byla vaše maminka nebo babička nebo někdo ze známých z rodin, tak to byste hrozně chtěli, aby jsme rychle přistáli, ale to jsme jako divertovali. Během 15 minut jsme fakt byli na zemi. A to strašně všechno bylo rychlý v tu chvíli. A vzpomeneš si na to, co se třeba volá v rámci komunikace s ATC? Jakože, jak ty to oznamuješ? My jsme jim oznámili, že máme pasažera, který má jakoby pravděpodobně infarkt, že musíme klesat, že dáváme jakoby nouzový přistání na ten Albuquerque, s tím, že jsme přistáli a oni nás navedli suprově, my jsme měli rovnou přímo dráhu před náma a my jsme nedělali žádnou zatáčku, nic, počasí bylo krásný, takže modrá obloha, viditelnost tam byla super a přistáli jsme a oni, i když jsme pak zlítli znovu, jsme pokračovali do toho Oklahoma City, tak jsme měli stejného kontrolora, který se nás ptal, tak co ta paní, jako dali jste jí, jako všechno bylo v pořádku. A my, jo, byla, oni se po ní postarali, takže doufám, že se uzdravila a byla v pohodě. To bylo jako nepříjemné, tam se jako během, máš let a říkáš si dobrý, tak 3,5 hodiny do Oklahoma a přistaneš tam a najednou během hodiny letu máš tam pasažera, který má problém, tak prostě musíš přistát. Další otázka. Péťa Vysoký, měla někdy nouzové přistání? Měla jsem nouzové přistání na Havaji a to jsem byla na tom karavanu. A to jsem letěla právě s pilotkou Kiki. A vzlítli jsme z Molokai, což je malé letiště, a letěli jsme jakoby směr na Honolulu. S tím, že najednou cítím jakoby kouř. A já si říkám, tak tady asi farmáři prostě něco tady pálej. Pečou brambory. V tu chvíli, víš co, oni tam opravdu pálej, někdy tam něco pálej, tak jsem říkala, dobrý, hele, kouř, tak to cítím, že to nasál ten motor, tak dobrý. A najednou vidím, jak za tím panelem jde takhle dým. A říkám, no tak to asi nebude moc dobrý. A já jsem byla zase pilot monitoring a mluvila jsem s věží. A už nás přepli jakoby na centrální kontrolu a měli jsme je na Honolulu a už jsme byli na té hranici s ostrovem, oceán a další ostrov. Tak jsem jako oznámila, že se budeme muset nouzově přistát zpátky vlastně na Molokai. A oni proč? A já říkám, no máme tady kouř v kabině a docela je to, bylo to nepříjemné, protože už to bylo cítit a ten dým tam jako šel tou kabinou. Teď těch 10 lidí za náma tam koukali, jako co se bude dít. A samozřejmě jsme se začali hnedka stáčet a říkám, hele, motory jsou v pohodě, nemáme žádnou indikaci ohně nebo fire alarm, nebudeme, prostě hele, ty řídí letadlo, já se postarám o checklisty, o komunikaci, v pohodě. No a já jsem se naučila jednu věc, že já jsem tenkrát nevěděla, že když má pilot, když oznámí, že má jakoby kouř v kokpitu nebo v kabině,
Takže automaticky ten řídící prostor oznámí jako nouzový přistání, že to je emergency aircraft. To já jsem třeba nevěděla. A on mi právě ten kontrolor říkal, how many souls, how much fuel on board. A teď já jsem říkala, ježiš, ale já jsem nechtěla být jako nouzový aircraft, já jsem nechtěla být nouzový letadlo, který přistává, ale oni, já jsem to nevěděla. A oni mě hnedka stočili mě, nebyli jsme tak daleko, nějakých 15 minut letu. A zhoršovalo se to, bylo jasně, to máme teda kouř, takže jsme v pohodě, já říkám, hele, ty přistávej, udělali jsme checklisty, všechno bylo v pohodě, žádný motorový indikace jako ohně jsme neměli, tak jsme přistáli. A teď otevřeli jsme vlastně deko od motoru, nebo jsem... No, deko od motoru a teď jdem kouř tam šel. A říkám, dobrý, no tak prostě jsme tam měli, byl tam zkrát a ty dva dráty tam začaly hořet, ale a naštěstí nám každý děkoval, tleskali nám, no, že jsme přistáli, že jsme neletěli těch 50 mílí do toho Honolulu a teď si vem, že dělat nouzový přistání v Honolulu a veškerý tenhle ten letový prostor, co tam přistávají ranní lety z Asie a ze západu, tak to by bylo úplně... Takhle tam odvrátili pro nás jenom pár letadel. Na ten Molokaj tam se moc jako nelítalo často. Mě baví, jak to tady vyprávíš s tím nadšením a úsměvem. Jo. A jen se hořelo, jak a dva dráty. No to je takhle, mě samozřejmě adrenalin tam byl a mě jako já neříkám, že mi bylo dobře v tu chvíli, ale musí si člověk zachovat chladnou hlavu s tím, že dělá to, na co je trénovaný. Že víš, že děláš rozhodnutí a proto se stojíš, vidíš, že ty motory ti nemají žádnou indikaci hoření nebo něčeho, takže se vrátíš tam, kde jsi vzlítnul a... Velký dopravní letadla mají kyslíkové masky. Předpokládám, že Cessna Caravan má otvírací okénka, možná tak. Tam nemá ani ty otvírací okénka, tam nejsou. Ani to jako, ne, jo? Takhle, my jsme zavřeli samozřejmě veškerý ventilace. My tam máme takhle ve své podstatě piloti mají malý okýnko, ale to no. Jako vůbec. Otevřela, že jsi vyvětrala. Jakože bych vyvětrala, to ne. A mě napadá teďka vlastně ta situace z toho, co jsem prožívala já, že těch 10 cestujících, co máte za sebou, tak oni vlastně nevědí, co se děje v tu chvíli, protože tam není právě žádná ta letuška, která by jim třeba vysvětlovala, teďka se děje to, prosím, nebo jim dávala nějaký instrukce, ale oni jsou tam oddělený od vás a vlastně jsou úplně závislí na tom, aha, teď přistáli a my vlastně vůbec nevíme. Nebo vy jim dáte nějaký... Takhle, my jsme mohli dělat jakoby ty hlášení, ale my jsme neměli na to čas moc. Jako my jsme měli opravdu s těma kontrolorama, my jsme se bavili a dělali jsme checklisty, takže to jsme jakoby vůbec ne to. Ale my jsme přistáli a každý člověk mi poděkoval, že se bál, že chci přeletět ten os na to Honolulu, na to Oahu. Říkám, v životě dým tady jde, ne vůbec. Takže mi jakoby děkovali, že jsme přistáli, že ne, já si počkám na další let. S tímhle letadlo dneska už neletím. Ne, je to bezpečný. No, a tak zkrátce se může stát vždycky. Je vidět, že se stávají i takové situace, ale že právě jdou i bezpečně a dobře vyřešit. A mám tady... Já se otočím na sebe trošku mikrofon. Mám tady Toby HIG. Když jste byla ve své práci nejméně šťastná? Jde to vůbec u tebe, když na to vykoukám takhle? Když, i teď jsi se smála, když hořelo. Ne, nejméně šťastná. Já si myslím, že nejméně šťastná jsem byla, když jsem musela jakoby lítat přes tu Ameriku, abych jela do práce. To pro mě bylo náročné, že jsem letěla, že jsem seděla v letadle, což miluju, 5,5 hodiny přes celou Ameriku, abych vlastně šel do práce. To mě štvalo. To je jediné, co si můžu vzpomenout a že bych měla nějaký problém s posádkou, tak to jsem jako neměla. Děkuji. Takže to byl jediný takový. Mně se líbí dotaz Valenta Filipo. Umíte havajsky? Smajlík. Učím se. Mm-hmm. Učila jsem se. Tak to zkus. Ne, havajský ti, já vím slovíčka. No. Víš, já vím jakoby, třeba mahalo je děkuji, ahuj hou je naslyšenou nebo naviděnou. Ahoj hou? Ahuj hou. Ahoj hou. Ahuj hou. Ahuj hou. Takový pirátský, to takový, no, jako naše, no. A takový, on je to hrozně hezký, je to takový naslyšenou nebo naviděnou. Hmm.
A tak. Aloha je uvítací pozdrav, uvítací ale i pozdrav. Na rozloučenou. Uh-huh. Že zase se uvidíme. Pak třeba mi se líbí maláma je care, že starost o vlastně jakoby o bližního svého. Ohana je rodina. Tak moku, to už jsme probali, moku jsou ostrovy. Jasně. Lele hopsáme se. Hopsem, hoptám. Ale jako takhle, určitě si myslím, že čím díl tam budu, tak tím víc se naučím. Plynule rozhodně nemluvím. A mluví slovíčka, se tam jako havajsky? Jo, mluví tam. Oni říkají jako, že oni nazývají, když nemluví se havajsky, tak je to pidgin. Pidgin. Oni tomu říkají, že pidgin. Jasně. Tak to bys si směla naučit ale co nejdřív. Já se budu učit. Já mám duolingo na Hawaiian. Ale neměla tím, jak jsem se měla zkoušky a učila jsem, tak jsem neměla čas na nic jiného. Ještě odbočka k tomuhle. Na ostrovech v takovéhle exotice občas mají jména různý význam, že to není jako jenom já jsem Péťa, moje jméno nic neznamená, ale Péťa znamená obří ostrov a hnědé moře třeba. No, ale tak jako tak oni se tam pojmenovávají. A chceš jako vědět, co znamená Veronika? Nebo... No, nevím, jestli jako na Havaji taky třeba ty jména něco jako znamenají, jestli mají nějaký význam a jestli třeba ty nemáš nějaký havajský jméno. Zatím nemám, ale můžeme ho najít. Možná diváci by pro mě našli nějaký jméno. Dobře, takže návrhy do komentářů takhle, a havajsky, jo, takhle, prosím, havajsky. Nebudu Pocahontas. To už mi bylo řečeno, no to ty jsi taková havajská Pocahontas. A říkám, to nevím, jak se mám spojit dohromady, ale jo, mají tam jména význam a hodně jakoby pro mě je složitý některý havajský jména vyslovovat. Oni je to takový jako zakomolený a třeba tam je dálnice a je to like a všichni říkají, že to je like. A není to like, je to like. Oni to mají takový to je pro nás ideální jako na výslovnost, že jo? Prostě jo, jak to vidíš, tak to čteš, no. No přesně like. Tak. A nebo se neříká se Hawaii, ale říká se Hawaii. Mm-hmm. Oni vždycky, když tam mají ten apostrof, tak je to Hawaii, Molokai, Maui. OK, budeme si pamatovat. Like. Veru, další dotaz, jestli se chystáš odejít z Hawaiian Airlines, od Hawaiian Airlines. Jak tě slyším, asi ne. Chystám se odejít za 30 let, až mi bude 65, kdy budu nucená do důchodu, tak to je můj goal, odejít do důchodu. 30 let u Hawaiian Airlines. My jsme si ale včera volali a ty jsi mi zmínila Boeing 747, že to byl tvůj velký sen, jestli ale se tak nepletu. Ten se jako že nepovedl, ale prostě to tak asi nemělo být. A fakt si chtěla jako... Chtěla jsem měla do toho cíl, Atlas Air. Že by si chtěla jít na Jumbo. Chtěla jsem. A řekni našim divákům, jak jsi byla blízko tomu. Ty jsi tomu byla relativně dost blízko. No, byla jsem hodně blízko. Na holku z Prahy, co lítala regionální dopravu po Americe. Podala jsem přihlášku na Cargo, což Atlas Air. To bylo v té době, kdy jsi letala... To bylo u SkyWest. SkyWest. Jsem dělala u SkyWest. To je teďka vlastně... 2021, někde prosinec. Podobně, když jsem podávala přihlášku do Hawaiian, protože já jsem nevěděla, jak je hlavně bude to přijímací řízení, jestli tam dostanu. A chtěla jsem mít nějaký jakoby, záložní jako nápad, takže jsem chtěla se dostat na tu 747, což pro mě byl sen. Jako, kdybych se to dokázala, tak super, ale to už si myslím, že se nestane. Ale přihlásila jsem se, poslali mi nabídku na interview, já jim na to odpověděla a šlo jim to do spamu. Takže ta slečna, která vlastně mi poslala to s datumem, se mi neozvala. No tak asi nic, tak asi toho má hodně. A teďka v červenci, na začátku července se mi ozvala, že to strašně mrzí, že zrovna narazila na můj e-mail a že by hrozně byla ráda, kdybych se jí ozvala, abych přišla na to interview, no a tak já jsem jí odpověděla, že už jsem zaměstnaná u Hawaiian Airlines a že Atlas Air, ten tam jako, tam to nepůjde. Že Jumbo už jenom... Jumbo jenom jako cestující. Jenom na plagátu. Třeba nějaký pořídíte, hele, na Cargo. No, do toho 747, to nevím. To už je asi jiná typovka, no. To je. Ale kdyby ta možnost byla, šla bys to, zkusila bys to? Kdyby ses třeba měla rozhodovat, ten den by ti přistálo
Havajan, chceme vás. Atlas 747, chceme vás. Co bys si vybrala? Vybrala bys si stejně? Asi Havajan. Kvůli seniority. Tam by ti každý řekl, kdo se bude rozhodovat, že no, to máš jenom sen, to je typ letadla, ale kde budeš budovat senioritu, tak tam děje, protože ti utíká vlastně ty místa, ty lidi, co se pod tebou jakby nechají zaměstnat, tak ty budeš pod nima. Jasně. Kdybych nevěděla, že mě přijmou u Havajan, tak rozhodně bych do toho šla do toho karga. Na to 747. Jasně. To bych si udělala bez debat, i kdyby třeba na rok, tak bych tam šla. Rozumím, to se nestalo, ale hele, kdo předvídal covid? Nikdy neříkej nikdy nevíš. Třeba další podcast bude na Havaji s první českou pilotkou Boeingu 747. Nikdy nevíš, co tam začne lítat. Sherifeda Aviation, nejoblíbenější destinace. Tak když zůstanu na té Havaji, tak nejlepší destinace, kde jsem teda nezůstávala přes noc, ale nálet na letiště, tak to mám Maui. Tak tam jsem hrozně ráda lítala, protože podmínky tam byly vždycky silný vítr, 90 úhlů a krátká runway, tak to byl zážitek. Ale co se týče na přes noc, San Francisco je báječný, San Diego, tam jsem hrozně ráda lítala, a Jackson, Wyoming, tak tam se mi hrozně líbilo. Teď objevíš ještě trochu toho Japonska, možná na těch dálkovkách, tak třeba změníš názor. Třeba to bude Auckland, New Zealand. Jo, tak tam doporučuji vyrazit do Queenstownu, když budeš mít čas. Tam je krásný letiště, to se ti bude líbit. Byla jsem ve Wellingtonu. To je nic moc. Musíš víc na Já vím, já jsem tam projela jenom ten... Záleží, jak dlouho budete mít layover. No. A já jsem tady někde viděl otázku a ta směřovala na nouzový situace. My jsme tady řekli divert, nouzový přistání, ale měla si nějaký třeba jako ještě jako nouzový situace, ať už i třeba jako dřív. Nechci jako... podsouvat, jestli náhodou se ti nestala někdy nějaká vývrtka nebo ta blbost, jo, jako vím, že nejseš akrobatický pilot, ale to se může stát. Kdyby náhodou, tak to se mi stalo. Ne. Jo, to jsem skoro teda skončila s lítáním, a to jsem byla, měla jsem asi neskušenýho instruktora, to mi řekl vlastně po druhý, co jsem byla sama v letadle, ať si jdu zkoušet steep turns a ty vztlaky, a byla jsem z 3000 feetu, což je nějakých kolik? Kilometr. Plus minus nějakých 940. A ve své podstatě já letím sama. Poprvé, ve své podstatě po druhý sama v malý cesničce. A letím si tak na ten zkušební prostor, tak jsem si udělala zleva otočku, zprava. No a pak jsem si říkala, že jo, tak to jako co se může stát, jak udělám ty vztlaky. No a najednou jsem šlápla na pedál a celý to letadlo se takhle přetočilo a šla jsem do vývrtky. A já jsem v životě o tom neslyšela. To instruktor můj tenkrát asi zapomněl mi říct, že když ztratíš přetlak a nezůstaneš koordinovaný, takže se jako přetočíš. A to jsem opravdu myslela, že je konec. Že budu ve zprávách, slečna tady Veronika skončila v poli s malou sesnou 152 dole. A to mě fakt blesklo před očima. Říkám, tak jako... A teď si vím, že koukáš nosem dolů a vidíš jenom tu zem. A točíš se a u toho se točíš. Takže vlastně jsi v té vývrce a já jsem najednou v tu chvíli ten adrenalin pumpuje, říkám si, ne, nemůžu. Otevřela jsem oči a vidím malinkou kartičku a tam je napsaný spin recovery, jak se dostat z vývrtky. Čtyři jakoby postupy. Říkám, dobrý, no, tak thrust neutral. Tak jsem to začala číst, 4 body, a já si myslím, že jsem měla hrozný štěstí, že jsem zrovna šlápla na dobrý pedál, protože já už si nepamatuju, jak jsem se točila. A najednou se to letadlo, najednou jako získalo vztlak, a to jsem se takhle, jsem se klepala. A mě bylo strašně špatně v tu chvíli. A byla jsem nějakých 300 metrů nad zemí, což není moc v té, jakoby ztratila jsem vlastně 2000 feetů jsem ztratila. A to mi opravdu nebylo dobře, a to jsem, okamžitě jsem se vrátila na letiště.
takhle jsem přistála. Rampa McQuack přistál. A řekla jsem instruktor, ani jsem nepřivázala letadlo, běžela jsem do auta, vzala jsem si věci a odjela jsem. Nechtěla jsem se s nikým bavit, klepala jsem se, co byla jak ratlík, a 2 týdny jsem nešla na letiště. A když ses potom na letiště vrátila, předpokládám, že oni ti asi volali a ptali se. A instruktor mi volal a úplně zděšeně, co se stalo, že všechno je all right, OK. A říkám, že nic není OK, nic není all right. Že fakt jako nechci lítat. Jako, že skončím s tím, že jsem se mám zabila tam. A on mi říkal, ne, a teď jsi to zvládla, to je super, ne, tak se to prostě udělala. A říkám, ne, tohleto já se nezvládnu. A já si myslím, že v té době ten instruktor měl jakoby docela, měl obavu, protože jsem opravdu byla z toho docela v šoku. No a ty jsi říkala, jako, že to byla chyba instruktora, tak to se jako, no, potom oni to tam jako řešili. Dřív se vývrtky učili, ale tím, že bylo hodně nehod, takže oni vlastně dali to, že aby se to neučilo, až na to, když jdeš na instruktora. Jo. Tím pádem já jsem tenkrát jakoby vůbec, to mě zajímá, jaký vztlák dobrý, tak mě by nenapadlo, že se může letadlo převrátit a dostaneš se, že si děláš, že se točíš dolů čumákem. A proč jsi se po těch 2 týdnech rozhodla tak, jak jsi se rozhodla? Mě to prostě štvalo, že takováhle nějaká špatná zkušenost by mě měla od toho jakoby odradit. A ten instruktor mi volal, omlouval se, mě to strašně mrzí, já vím, že jsi v šoku, ale ty jsi to zvládla, teď jsi jako v pohodě. Já říkám, jak v pohodě, teď jsem mám to dala do země. A on říká, ne, v pohodě, tak hele, pojď, zkusíme to. A od té doby, než jsem vlastně začala lítat s tím karavanem, tak jsem z toho měla hrozný respekt. Z těch vztlaků, když jsme trénovali vztlaky, tak mi z toho nebylo dobře. I když jsem dělala instruktora a dělali jsme jakoby povinný kurz, a to jsme dělali ty vývrtky, opravdu třeba hodinu jsme jenom dělali ty vývrtky, vůbec. Mě z toho bylo strašně zlé. No to je ještě další, jestli to potom třeba z toho někdo vyzkoušel, jestli si sedla do letadla. Jo, to pak jdeš, ty musíš. Já vím, ale po této zkušenosti, jestli si třeba chtěla, aby někdo ti ukázal, jak to zvládat, jo. Předtím, než si pokračovala, aby si do toho vůbec jako sedla. Ano, to jsem musela, já jsem si říkala, pokud se teď nezbavím tohohle hnusného pocitu tady v břiše, tak jako jak budu lítat dál? Takže jsi tam sedla prostě tak s nějakým instruktorem. Takže jsem si tam sedla s instruktorem a říkala jsem si, teď a dělej to se mnou dalších půl hodiny. Ať se to fakt naučím, ať odbourám ten strach, protože jsem z toho měla obrovský respekt. Tak to je dobrý, to jako, ne každý by druhý, pokračoval, druhý, ale. Druhý solo. Ne každý by pokračoval v tom, samozřejmě. A tak trvalo mi to 2 týdny. Dva týdny, ta instruktor mě přemlouvá. Ne, ty máš na to talent, je to dobrý, kde jsi z toho dostala? Co to je 2 týdny? O co jde? A říkám, o co jde? Teď jsem se mám zabila na to. Oni teda tvrdí, že ta sesna po nějakých výkrutech se znova, když všechno necháš být, tak se jakoby vrátí zpátky. To jsem jako neskoušela, protože já jsem to držela. To chápu. To je takový hodně buď a nebo, ale... No hlavně to musíš vědět, tuhle informaci, že jo? Tvrdí to, že prej. Zrovna mi to včera přišlo e-mailem ale... od mýho dobrýho kamaráda. Že prej teta jednou se jí to stalo, že to vybrala. Tak... A já si myslím, že tady to je dobrá otázka celkem, že jsme mohli zkusit. Hulirikson? Nevím, hezký. Doufám, že to dobře čtu. Jsou američtí cestující v něčem jiný než ti z Evropy? Ty ale zase tolik s cestujícíma nepřijdeš do styku. Ale já si myslím, že evropští pasažeři jsou víc, jakoby, co se týče, že poslouchají těch pokynů. Nechci teda... Myslím si to. Ne, že všichni posluchači teďko budou mít nos nahoru, jo? Jste lepší. Ale já si myslím, že ty Američani, oni si z toho dělají holubník, upřímně. Oni jako to neposlouchají, ty příkazy těch letušek, anebo co se týče nějaké jakoby pás, tak sejdu, co se děje. Tam jako to si myslím, že víc respektují ty evropští pasažeři, ty letušky a ty příkazy než Američani. Některé otázky, na které mě se pasažeři ptají, když já jsem jakoby v uniformě, tak mě nad tím zůstává trochu rovnou stát. No.
A já vždycky si říkám, to nevidíte cedule. A já se sama musím podívat třeba, nevíte, kde je gate 42? Promiň. No gate 42, no tak se podívám. No jo, tamhle je gate 42. Tam je ta šipka a jak je 42, tak tam je ten gate. A to si představ, že takhle jsme dělali na check-inu. To si představ, kolik těch dotazů toho člověka za přepážkou třeba, nebo v uniformě jako jdoucího někam do gateu musí být. Na toalety a na zavazadlový oni vidí uniformu, je to celkem logický. Je to jediná uniforma v hale, prostě, samozřejmě. A teď jako, za ní. Ale já neznám každý letiště. Ale oni nevidí, že ty nejseš jako, oni nerozlišují uniforma pilotka. Pilot zná každý letiště na světě. No samozřejmě. To ten člověk neví, že ty jsi pilotka, takže prostě to je jako... To tak je, vidí osobu. To je jedna z nejčastějších otázek, kterou já dostávám. Vy jste pilot? Vy jste pilot. Je hodně, to je jakoby většinou. A co jim na to říkáš? Tam. No. Já si srandu, takhle, nebo já jako... jsem takhle, dřív jsem si dělala z toho sranu, protože jsem říkala, dobrý, tak si mám sranu. Ne, já tady mám kostým a chodím tady jako... Maškarní. A chodím tady ten, jako by vlastně ten pinguin, že jo, jako by černá kravata, ale teď jako když už jsem profi, tak to neříkám, protože se nechci dostat, aby mě někdo nenahlásil, že si to dělám sranu. Nikdo nenachytal. Nikdo nenachytal, tak si říkám yes a jem a jakože jsem a jestli potřebuje pomoc, ale je to denně. To je jakoby, co pokaždý, když letá. Já bych chtěla dostat dolar za pokaždý, když se někdo zeptá, jestli jsem pilot. Chtěl se třeba s toho někdo fotit? Někdy? Moc ne. Není to tak, jakože... Možná jsou jako ostýchaví, jinak si myslím, že... Myslím asi jediný, kdo se chce fotit s posádkou. Chtěli vyfotit, no. Jako no. Takhle, já se taky vždycky chci fotit s posádkou. Oni na mě vždycky koukají jako... Jako jsem normální a říkám, ne, mě to hrozně baví. A to bylo, než jsem byla pilotem, tak jsem se hrozně se mi líbilo se fotit s posádkou. No si představ jako mě jako pasažera, prostě co jako někam doletí a chce se fotit prostě s posádkou, jako cestující, jo, prostě jako nějaký exot. Jako. A co ti vždycky třeba řeknou? Nemají s tím jako většinou problém. Zažil jsem teda u Kalamáka, tak tam se fotit jednou nechtěli. Protože jsou takové předpisy u KLM a že na to musí mít povolení a že se nemůžou prostě fotit. Takže Kalamák mě v tomhle trošku zklamal, ale jinak, když dobře poprosíš, je čas. Čokoládka? Stalo se mi jednou třeba na průletu. Když je krátký průlet a to letadlo se otáčí, tak se třeba omluví. Člověk si udělá, ale vždycky není takhle. Téměř nikdy není problém si udělat fotku třeba s jednou, se dvěma letuškama. Když jste stalo posádku a byl tam prostě krátký průlet, tak se prostě omluvili, že na to nemají čas, což jako chápu. Jako musíš vyprázdnit letadlo, uklidit a zase naložit a za půl hodiny jde. A mám tady otázku, nejtěžší letiště, kde jste přistávala? Na Havaji nebo ve Státech? Ve Státech to určitě bylo Jackson Hole. Z jakého důvodu? Protože takhle, jsou tam hory a je to údolí a je tam krátká runway. Takže tam jakoby opravdu, když je špatný počasí, tak to s váma hází zleva doprava. A i když to je na autopilotovi, tak prostě ten nálet je složitý. A mají tam, předpokládám, ILS? Mají tam RNP, GPS. Okay. ILS jsem taky má, ale to už se moc nepoužívá, protože GPS je víc jakoby reliable, co se týče jakoby mezi těma horama, jak se nalítává, tak to RNP je lepší. Okay. A na Havaji by to bylo, když jsou skály, útesy, tak je jedno malé krátké letiště, kde není právě to počasí nic, tak tam přistává, jako když za špatný počasí. A na Havaji máte tam nějaký runway, co jsou třeba jednosměrný? Mm-hmm. Protože ty jsou taky hodně, hodně zábavný, hlavně kvůli větru. No. A nejlepší je třeba, to jsem dělala v Honolulu, tam jakoby, když přistáváš směr Waikiki na západ, tak tam je jakoby, tam, já nevím, jestli vlastně LDA approach. Ne. To je vlastně, máš tu runway, ale nemáš ji přesně narovnanou a ty nalítáváš v úhlu. Tím pádem, když se dostaneš na nějaký ty minima, a díváš se dopředu, tak ji nevidíš, protože ona je třeba 40 nějakých úhel úplně mimo. Tak to je taky jako, je to náročný
v tu chvíli, když jsi v nějakých 500 stop jakoby ve vzduchu a letíš rychle, tak dělej ten manévr tam, že jo. Předpokládám, že to by se to podařilo vždycky. No, tak asi jo, asi jo. A samozřejmě LaGuardia, no tak to je příběh sám o sobě. Tak. Tam je krátká runway, strašně moc letadel. Velký provoz. A když většinou větry a tam prostě, když přistává člověk, tak hned tě chtějí a hned okamžitě z runwaye. Takže většinou tam je tvrdý přistání, protože ty piloti prostě to tam... Prostě musíš. No. A nějaký go around byl třeba? No tak samozřejmě. Já bych v životě nic přes jakoby netlačila přes pilu. Tím pádem, když vím, že to není bezpečný, tak já nemám v tomhle tom ego. Prostě go around. Nezajímá mě to. Není to bezpečný, nejsem narovnána, nejsem na přistání přistavená. Hotovo. Třeba víš, co lidi si třeba neuvědomují, že může být nějaký jiný letadlo na runway. A nemůžeš tam přistát. Musíš prostě go around. Líbí se ti Havaj? Ani ne. Je to taková otázka na závěr mám tady. Mám tady otázku na závěr. Líbí myslím, se že, mi Havaj. Že je povedená od Marika Denise. Jestli se ti líbí Havaj. Mě teda zajímá, co na to odpovíš. Budeš mi muset skroutit ruku, abych tam znovu letěla. Co mi nechce věřit tady. Havaj je to prostě jiný svět. A já si to strašně vážím. Hrozně moc, že jsem tam dostala a asi, jak říká tati, že jsem tam ztotožnila. Takže ty si vlastně teďka beru na začátku své kariéry, dá se říct, té zářné kariéry, směřuješ třeba doleva, na tu sedačku doleva v kokpitu? Tak určitě. Nějaký ten rok mi to bude trvat, protože zase, a jsme u seniority, ale já si myslím, že tak 6-7 let a doleva se určitě chystám. Hrozně ráda by, takhle, byla jsem kapitánkou jak u Mokulele, tak u SkyWest a hrozně bych chtěla být kapitánkou. Baví mě to být ten jakoby leader a inspirovat lidi a spolčovat ten, jakoby ten tým, tu posádku. Podle mě to je ta role toho kapitána, nejen rozhodovat v těžkých situacích, ale kdy máš tu posádku a zbližuješ je společně, tak je to super. To znamená 6-7 let, takže vidíš nějakou svoji budoucnost, zakládání rodiny a budoucí nějaký život na Havaji? Asi jo? Já bych hrozně ráda, ale jak jsem zjistila, tak asi letectví je trošku nemoc, co se týče vztahu. Je to ten životní styl je tam prostě jiný a ne každý muž to jakoby zkousává, takže pořád hledám. Já bych hrozně přála každému, aby měl tu odvahu prostě udělat něco a jít za tím svým snem, protože pro mě bylo podstatné se řídit srdcem a já jsem se tam fakt asi zhlídla. Asi tam patřím. Ta kultura, ty lidi jsou tam hrozně hodný. A ta polynéská, ta vstřícnost a je to tam jiný. Ale budeš se k nám vracet, doufám, občas. Budu se vracet na dovolenou. Na dovolenou. My se taky vrátíme na dovolenou. Vy se vrátíte ke mně na dovolenou. No, určitě. Ne, já si to hrozně vážím, protože já jsem pořád pokorná v tom, že každý z let je pro mě speciální. Já vždycky mám ty motýlky v břiše a je mi hrozně hezky, když slyším ty motory, jak se nastartovávají a když mi vlastně kapitán řekne it's your control a je to neskutečný zážitek. Já bych to přála každému, aby to zažil a doufám, že tímhle inspiruju mladší generaci, aby začali lítat. No mladší generaci. Ale mladší teda, generaci. Ženy. Ženy a je to možné. Ne, všechny, jako zase, nebuďme. Ne, nebuďme, a hlavně ženy, jsme tady jako nedělíme tady kvóty zbytečně. Ano, to ne. A samozřejmě je to o tom nepřestat. Měla jsem taky, že jsem spadla na vlastně dolů a musí člověk chtít, fakt musí zatím jít. Mě to nikdo nedal zadarmo, já jsem musela pracovat tvrdě. Jak jsem ti říkala, uklízela jsem baráky, chodila jsem se psem a servírka. Nikdy jsem nepřestala. Vždycky jsem se za tím šla a když mi i vlastní rodina řekla, co blbneš, nedělej tohleto, proč jdeš tamhle, proč tam chceš jít, tak jsem se za tím šla. Asi trošku tvrdohlavost. Krásný závěr, naopak. Veru, my ti moc poděkujeme, ale ještě jedna vsuvka. Řekla si tátu o té vrce někdy?
Nebo to bude premiéra? Tohle možná bude premiéra. Tak jenom na to připravíš tak. Já, tatínku, vemte si diazepam. Tohle tatínek přeskočí. Tady bude segra, segra o tom ví. Tady předtím bude disclaimer pro tatínka, aby přeskočil tu pasáž a tady to vypnul. Ale... Já si strašně vážím, že jste si mě pozvali. Já doufám, že opravdu se to bude posluchačům a divákům líbit. Moc si toho vážím. Protože vždycky si budu pamatovat, odkud jsem přišla. I když jsem tak daleko na Havaji, tak pořád mám srdce tady. Já ho mám vlastně i na Havaji, i tady. To je nejlepší úplně odpověď, a co můžeme dostat na závěr. Já bych to, jak řekla, jak jsem ti řekla předtím, aloha a ahoj ho. Ahoj ho. Uvidíme naslyšenou a naviděnou. Ahoj ho. Děkujeme. Aloha. Já moc děkuju. A ahoj ho. Ahoj hoj. Není to ahoj ho. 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 Já se rozloučím s našimi posluchači a diváky. Ahoj ho. Mahalo. Dnešní letecký podcast byl s naším exotickým hostem, který přiletěl z Havaje, s Veronikou Benchovou. Díky moc, že jsi tady byla. Děkujeme za vaši pozornost a budeme se těšit zase někdy příště. Já si toho moc vážím a já moc děkuju. Aloha. Aloha. Ahoj, hoj. Mně to nejde. Nejde ti to. Na to, že jsi trénoval, nejde ti to. A ještě jsem zapomněl, můžete sledovat Veroniku na Instagramu Pilot Veronika. Já slibuju, že budu dávat víc příspěvků.